Tak, dámy a pánové, dobrý den, já vás vítám na našem workshopu s názvem Byrokratické elity v éře rakouského císařství, který je pořádán v rámci strategie AV21 anatomie evropské společnosti. A předal bych tímto slovo prvnímu řečníkovi. Dámy a pánové, josefínská éra představuje výrazný mezník z hlediska struktury, fungování i personálního obsazení městských úřadů. Zájem státu na definitivním překonání právní a správní roztříštěnosti měst při zohlednění jejich ekonomických a populačních proměn vedl k radikálním zásahům do ústrojí urbánních organismů. Reforma zahájená v pražských městech roku 1784 sloučených do hlavního města Prahy pokračovala v druhé půli 80. let v dalších asi 200 a českých a několika desítkách moravskoslezských měst. Proces označovaný jako regulace magistrátů vedl k odstranění původních městských rad a k omezení volitelnosti nových představitelů lokální správy. Členy regulovaných magistrátů se měly stávat zkoušení radní, tedy osoby, jejichž způsobilost k výkonu placených funkcí byla prověřena guberniem a apelačním soudem za součinnosti příslušného krajského úřadu. Volba zkoušených radních se zpočátku uskutečňovala prostřednictvím měšťanských výborů, jejichž působnost byla ale v 90. letech 18. století potlačena. Této problematice se, předpokládám, ve svém vystoupení bude věnovat zde přítomný profesor Hlavačka. Nebude. Na tom všem možná ty konferenci, ty, to budete mít na rok. Aha, dobře. Ale jsem zvědav, s čím přijdeš ty, abych... Ne, já této problematice se věnovat nebudu, protože můj příspěvek se omezí skutečně na éru samotného zavádění regulovaných magistrátů. V rámci regulace byla mimo pražská města rozdělena podle velikosti a hospodářského potenciálu do tří skupin. My zůstaneme u větších měst, kde byly zřizovány úplné magistráty se zkoušenými radními v čele s také zkoušeným burkmistrem. Při regulacích byl kladen důraz na odbornost, oddanost službě a pracovní nasazení. K těmto principiálním postulátům se družily požadavky na osobnostní kvality úředníků, na mravní bezúhonnost a připravenost potlačovat privátní zájmy. Tematizace těchto kritérií ve standardizovaných textech služebních přísah zapadala do dalekosáhlého procesu transformace úřednictva ve svébytnou socioprofesní vrstvu, ve stav prostupující celou habsburskou monarchii. Zlomový význam regulace v kontextu dějin městské samosprávy nastoluje otázku, do jaké míry byla v praxi přetrhána, respektive zachována, kontinuita se staršími poměry. Prvořadý význam má v tomto ohledu personální otázka. Tedy, do jaké míry byly staré radní elity integrovány do nových struktur. Této otázce budeme věnovat pozornost se zřetelem ke klíčové purkmistrovské funkci na příkladu Českých Budějovic, co do regulačních kritérií jednoho z větších měst, kde byla proměna magistrátu zahájena v polovině roku 1787 a dokončena počátkem roku následujícího. Její završení mělo podobu ritualizovaného svěření úředních funkcí šestici mužů, kteří stělesňovali přechod od starého patriarchálního modelu městské samosprávy k systému založenému na byrokracii generované pod dohledem státu. Regulace budějovického magistrátu byla nařízena dvorským dekretem z 9. července 1787, který následně, vedle jiných dvorských dekretů, včetně těch se širší platností, doplnila celá řada instrukcí týkajících se praktické stránky uskutečňování regulačního procesu, vtělených do přípisu gubernia, apelačního soudu a budějovického krajského úřadu. Harmonogram regulace počítal s volbami měšťanského výboru,
tedy 24 volitelů samotného regulovaného magistrátu budějovickým měšťanstvem 1. října 1787. Poté měla 1. listopadu proběhnout volba burtmistra a magistrátních radů. Představen časový plán však nebyl dodržen, jelikož na magistrátní volbu namísto 1. listopadu došlo teprve 3. prosince 1787. Transformaci městských správních struktur totiž provázely komplikace. Regulační proces se zadrhával v řadě měst. V pozadí problémů byly buď organizační zmatky nebo politické střety, totiž zájmové kolize různě vymezených měšťanských frakcí. U budějovických vnitroměstských regulačních střetů jsou zcela zřetelné jejich přednostně politické motivy. Kromě protichůdných ambicí vzájemně si konkurujících uskupení měšťanů se do dobových písemností promítají odlišné názory na legitimitu nastupujících městských autorit. O zkomplikování regulace budějovického magistrátu se zasloužily neoficiální vnitroměstské iniciativy, jejichž verbálními výrazy se staly dva dodnes dochované anonymní listy adresované Nejvyššímu zemskému úřadu českému guberniu. List z 10. října 1787 nesl místo podpisu formulaci Verfasst von einem wahren Stadtfreund. Podle pisatele, který se tedy označil za pravého přítele města, čerstvě utvořený budějovický měšťanský výbor nevznikl řádnou volbou, ale na základě komplotu směřujícího k tomu, aby místo bezúhonných a kvalifikovaných mužů byli zvoleni přívrženci jedné měšťanské frakce. Zmanipulované volby měly proběhnout tak, že byly dopředu připraveny volební lístky s vypsanými jmény těch, o jejich zvolení spiklenci usilovali. Cedulky byly distribuovány do jednotlivých domů a měšťané byli přemlouváni, aby hlasovali pro uvedené volitele. Množství stejným způsobem vyplněných lístků, které obsahovaly tatáž jména vypsaná v totožném pořadí, si prý povšiml i budějovický krajský hejtman. Pojal podezření, že se dějí nekalosti, jeho třídenní pátrání však vyznělo na prázdno. Spiklenci mu napovídali, že za vznikem shodných cedulek byla snaha vyhovět měšťanům neznalým psaním. Jak ale anonymní zpravodaj podotkl, totožné volební lístky byly poslány i měšťanům velmi dobře vládnoucím písmem. Ačkoliv pak vznikly nové volební lístky, přece se staly členy výboru po většině muži nezpůsobilí zodpovědně volit svou vrchnost. Prostomyslní měšťané schopní uvažovat pouze v intencích provozování vlastních živností. Někteří prý dokonce byli v minulosti trestně stíháni. Poměry v Českých Budějovicích volali dle pravého přítele města potom, aby se burtmistrem stal počestný, rozvážný a schopný muž. Naopak člověk, jehož zvolení do čela města, se díky komplotu schyluje, jen prahne pomoci a intrikuje. Při jednáních městské rady prý překřikuje ostatní končely, vstekle dupe nohama, plazí na kolegy jazyk a uchyluje se k nepokrytému vyhrožování protivníkům. Anonym proto guberniu doporučuje uspořádat nové volby měšťanského výboru nebo uložit krajskému úřadu, aby u všech zvolených členů výboru prověřil, zda mají požadované rozumové schopnosti pro volbu magistrátu a v opačném případě je nahradil důstojnějšími voliteli. List z 10. října 1787 tedy principiálně zpochybnil regulérnost průběhu voleb budějovického měšťanského výboru, jež se uskutečnili o 9 dní dříve 1. října 1787. Hlavním cílem pravého přítele města však bylo zabránit tomu, aby prostřednictvím 24 členého orgánu získal v nadcházející volbě magistrátu burtmistrovskou funkci muž, který měl být strůjcem celého komplotu.
Na něm nenechal informátor nic suchou, jeho jméno se však v listu neobjevilo. Identita údajného manipulátora je explicitně uvedena teprve v druhém anonymu, datovaném 5. prosince 1787, tedy 2 dny po volbě budějovického regulovaného magistrátu. Místo podpisu byl tento list opatřen formulací Gerechtigkeitslieben der Bürger NN. Na rozdíl od říjnového psaní pravého přítele města, nemělo tedy české zemské gubernium považovat tento dokument za iniciativu uvědomělého jednotlivce, nýbrž za výraz širší kolektivní vůle části obyvatel Budějovic, označujících se za ctitele spravedlnosti. Autor nebo autoři prosincového psaní se nacházeli v jiné situaci, než jaká v Budějovicích panovala o 2 měsíce dříve. Mladší list již vycházel z volebního vítězství údajného strůjce komplotu a jeho kliky, které přinesl 3. prosinec 1787. Nová anonymní iniciativa se tak už nesoustředila na popírání legitimity a zpochybňování kompetencí měšťanského výboru, nýbrž byla namířena proti osobám, které měly reprezentovat nový vrcholný městský správní orgán. Jejím cílem bylo zvrátit vrcholící regulační proces na půdě Budějovic podkopáním volebního triumfu kandidátů na místa burtmistra a magistrátních radů, což v této fázi znamenalo jediné – zamezit potvrzení zvolených mužů ve funkcích. Za těchto okolností nemohli ctitelé spravedlnosti zůstat u povšechné kritiky volebních čachrů, ale museli být adresní a ve spojení s konkrétními jmény specifikovat, jakých se kdo dopustil manipulací a proč nemají být zvolení muži potvrzeni. Podle listu z 5. prosince 1787 bylo při stávajícím složení měšťanského výboru jasné, kdo se stane budějovickým burtmistrem, totiž vítěz volebního klání František Eusebius Daublebský. Jeho triumfující klika prý vůbec nebrala ohled na nabádání krajského hejtmana, aby volba magistrátu proběhla řádně, bez předchozích konspirativních schůzí. Následující části prosincového psaní měly guberniu detailně ozřejmit, proč byl Daublebský zvolen. Ke slovu přicházejí údajné zájmové, ať už příbuzenstvím, důvěrným přátelstvím, profesní závislostí, účelovými lichotkami a slepou důvěrou v ně, či jinými vazbami podložené, propletence mezi voliteli a nově zvoleným burtmistrem. Sám Daublebský je představen jako aktivní účastník spiknutí, manipulující volbami měšťanského výboru i samotného magistrátu. Některé volitele, totiž takové členy výboru, kteří nebyli na komplotu osobně zainteresováni, prý přiměli k hlasování ve prospěch nehodného kandidáta obavy před pronásledováním z jeho strany. Zvolený burtmistr je prý totiž dobře známý svou pomstychtivostí. Navíc vůbec neumí česky, ačkoliv mnozí obyvatelé města a většina jeho podaných jsou bloß der böhmischen Sprache kundig. Podle ctitelů spravedlnosti mělo gubernium výsledek magistrátní volby zrušit a samo zvolit burtmistra a magistrátní rady, aby se zamezilo všemu zlu a nespravedlivému pronásledování odpůrců pochybného vítěze. Ten už při svém dosavadním politickém angažmá ukázal pokřiven charakter, neslučitelný s výkonem nové funkce. Jméno dotyčného, tedy Františka Eusebia Daublebského, který se narodil roku 1750 a zemřel roku 1815, je v budějovické historiografii spjato především s lokálními dramaty za válek s revoluční a napoleonskou Francií.
roku 1787 sice Daublebský teprve aspiroval na vedoucí funkci v regulovaném magistrátu, nicméně o tuto pozici se skutečně neucházel jako homo novus lokálního politického života. Po studiích filozofie a práv na Pražské univerzitě získal s pomocí protekce místo zastupujícího komisaře v Budějovickém krajském úřadě. Na přes rok se již ucházel o post v městské samosprávě Českých Budějovic. Opět díky protekci vstoupil jako 24-letý v září roku 1774 do konšelského sboru, a to aniž by předtím v souladu s tehdejšími zvyklostmi sbíral zkušenosti v kolegiu obecních starších. Na počátku kariéry se František Eusebius mohl opřít o zástup veřejně činných předků a o mimořádné postavení své rodiny v řadách budějovického měšťanstva. Jehož elitní vrstvy představovaly svéráznou pospolitost vzájemně příbuzensky provázaných a protežovaných klanů. Tento patriarchální svět se ale už delší dobu proměňoval. Do popředí veřejného života se dostávalo kritérium individuálního úspěchu, které podkopávalo tradiční pilíře lokální moci. Daublebský však na sobě systematicky pracoval a stigmatu protekčního dítěte se postupně zbavoval jako velmi činorodý konšel. Cílevědomě se připravoval i na avizované reformy správy a soudnictví. Podstoupil také pohovory před apelačním soudem a guberniem, jejichž úspěšné složení bylo nezbytnou podmínkou volitelnosti uchazeče o místo v regulovaném magistrátu. Představené anonymní výhrady vůči metamorfóze českobudějovických městských správních struktur dokládají značný konfliktní potenciál regulačního procesu. Jakou však měly nepodepsané listy z 10. října a 5. prosince 1787 odezvu u kompetentních vyšších míst? Orgány, které dozorovaly regulační proces, disponovaly příslušnými schvalovacími a potvrzovacími pravomocemi, eventuálně do něj zasahovali jinak, byli Budějovický krajský úřad, České gubernium a apelační soud. Při prošetřování údajných volebních manipulací a korupce shledali největší problém v předvyplněných lístcích. To vedlo k narušení harmonogramu regulace tím, že došlo k anulování voleb měšťanského výboru z 1. října a k uskutečnění nových 6. listopadu 1787. Hejtman Budějovického kraje interpretoval nesrovnalosti při říjnových volbách jako důsledek politických ambicí jednoho měšťana, a to posléze potrestaného Šimona Preimingera, který se mermo mocí chtěl stát volitelem. Další výhrady vůči průběhu budějovické reformy však nebyly shledány natolik závažnými, aby kvůli nim mělo být bráněno včasnému dokončení regulace magistrátu. Důraz na rychlost reformy městské správy je velmi nápadnou součástí zdokumentované komunikace vyšších míst. Kdyby ne pro nic jiného, tak už jen proto nelze brát dobová zpochybňování regulérnosti budějovických voleb na lehkou váhu. Nicméně tvrzení o dalekosáhlém spiknutí sofistikovaně nastrojeném měšťanskou klikou kolem vítězného kandidáta byla spíše než reflexí skutečného dosahu konspirace výrazem zjitřených vnitroměstských animozit. Ve středobodu představených kontroverzí stála výrazná osobnost volebního vítěze Františka Eusebia Daublebského. Ten ovšem nestělesňoval protipól reprezentantů starého systému jako představitel nových elit, ale byl příkladem ambiciozního jedince spjatého s předchozí érou, který dokázal přečkat změny z 80. let a využít je ke kariérnímu vzestupu. Budějovický příklad tak názorně ukazuje, že systémová diskontinuita v řízení měst nebyla nutně provázena setřesením personální báze lokálních
úředních elit. Děkuji vám za pozornost. Dobré odpoledne. Můj příspěvek, na rozdíl od toho předcházejícího, bude takový méně asi diskusní, bude vycházet z jiných pramenů a bude více citovat, což už samo o sobě z toho názvu, který jsem příspěvku dala, je zřejmé. Nové politické úřady jsou již ustanoveny a brzy budou následovat i soudy. Co se týče nových politických úřadů, nechceme obsazení ani hanět, ani chválit. Kdybychom haněli, řeklo by se, že jim kazíme již napřed důvěru, a kdybychom chválili, možná, že bychom si zase sami důvěru pokazili. Budeme tedy čekat, jak se věci ve skutečnosti vyvinou. Nedá se hned na první pohled nepohoršovati, že to vlastně nejsou noví úředníci. Nýbrž, že skoro všechno buď starý Kreisamt nebo Obramt v nové uniformě. Jinak také skutečně býti nemůže. Odkud by se nových úředníků nabralo? Doufejme však, že těmto pánům změna povětří dobře poslouží a že těm z nich, kdo toho zapotřebí, vytáhne zdravý vítr nové krajiny staré byrokratické vrtochy z hlavy. Tolik Karel Havlíček ve svém článku Jak se chovat k úřadům z prosince 1849. Článek je pochopitelně delší, já jsem si tady vybrala jenom tuhle tu krátkou pasáž. Tématem mého referátu je tedy situace na přelomu vlastně 40. a 50. let v úřednictvu a tím, kdo bude spolu, teda koho jsem si vybrala jako průvodce, je právě Karel Havlíček. Období od roku 1849, respektive od oktrojování ústavy, která i když v platnost nikdy nevešla, tedy od března 1849, bylo obdobím, kdy se, jak psal Josef Jireček Václavu Vladivoji Tomkovi, zákony hrnuly jako krupobytí. V systému rakouské státní správy opravdu asi nedošlo až dosud od josefínských dob k tak zásadním změnám. Takový dlouhodobě zakonzervovaný stav nebyl perspektivní, i když byl po dlouhou dobu účelný. Na souvstažnost nehybného a zkostnatělého systému a následné revoluce už poukázal ve svých dílech mimo jiné Alexis de Tocqueville. Oprávněnost jeho hypotézy se potvrdila i na rakouském příkladu. K přesunům a modifikacím došlo jak v ústředních úřadech, na ministerstvech, tak i na nižších úrovních, kde proběhly velké, potřebné i vynucené změny. Všude bylo samozřejmě potřeba navázat i na stávající poměry, využít zkušenosti a v neposlední řadě také kapitál, lidský kapitál. Tady bylo samozřejmě ještě důležité zrušení roboty, pát vlastně konec patrimoniální správy, která sebou přinesla z hlediska toho fungování úřednictva dalších mnoho změn. Té situaci, té organizaci úřednictva a úředního systému se tady vyjadřovat i s ohledem na čas nebudu, to by se lépe četlo, než poslouchalo, takže to samozřejmě tady bych mohla vycházet jednak ze starších prací českých, ale i z těch rakouských, zejména Waltraud Heindlová se tomu věnovala velmi podrobně. Základem pro fungování státu se stávalo úřednictvo. Nejen již dříve zasloužilé z doby metrnichovského systému, ale šlo i o množství nově přijímaného úřednictva, často nešlechtického původu. Ovšem vědomí toho, že právě byrokratizace je jedním ze stěžejních pilířů modernizace a tím i emancipace společnosti, je pochopitelně obecně známá věc. V nově budovaném Rakousku po revolučních otřesech byla z různých možných alternativ zvolena cesta centralismu státní správy a tato idea pak vyrůstala z názoru, že díky silnému státu a jemu oddanému úřednictvu bude možné snáze spravovat mnohonárodnostní a mnohotvárnou rakouskou říši. Z této ideje vyrůstala víra v to, že administrativní cestou je možné porazit revoluci a vytvořit moderní stát, centralistický stát západoevropského typu. Jednotlivé země tak měly být na úkor centra zatlačeny do pozadí
Na druhou stranu byla ale striktně odmítána parlamentní cesta a zodpovědná vláda v ústavním slova smyslu. Dobře fungující státní správa a její úřednický aparát byly podmínkou existence Rakouska v porevolučním desetiletí. Způsobem kontroly byl samozřejmě instanční postup, to už jsme tady v tom prvním referátu také zaslyšeli. Byly zrušeny v uvozovkách vymoženosti roku 1948, tedy ústava, demokratické prvky v soudnictví, včetně porotních soudů, veřejnost soudního jednání i nesesaditelnost soudů. Byly nabídnuty příležitosti pro uplatnění měšťanským vrstvám, už se nelpělo na šlechtickém původu při obsazování mnohých postů. Na změnách ve správě se podíleli mladí liberálové z roku 1948, ale samozřejmě ne všichni a ne hned a ne vždy, ale také konzervativní byrokraté josefínského střihu. Motorem mnoha změn byla také pruská konkurence. Úřednictvu byla svěřena rozhodující úloha a očekávalo se od nich, že budou loajální. Reforma státní správy, jakou zažívalo Rakousko, si vyžadovala ovšem mimořádné a stále stoupající finanční nároky. Růst výdajů působily i náklady na přebírání vrchnostenských úřadů, patrimoniální soudy a tak dále, budování finanční správy a rozšíření působnosti státních orgánů v Uhrách. Náklady se zvyšovaly poskytováním také tedy náhrad na to vyvazování pozemku. Zatížení státního rozpočtu vedlo k propadu státních financí a tyto poměry pak vedly centrální úřady k rozhodnutí šetřit. Což zase ve svých důsledcích znamenalo neuspokojivou personální situaci na některých úřadech a reálné nebezpečí, že nebude možné trvale zaručit chod úřadu, ale také pauperizaci úředníků. To zase jenom naváže na ten příspěvek, který tady byl v předcházejícím období. Právě otázka, jestli platové poměry úřednictva odpovídají jejich postavení a funkci, měla politický dosah. Úředníci měli pocit, že nejsou finančně docenění a na to si stěžoval dokonce tyrolský místodržitel Kajetán Bisinger Nipperdumburg. Špatná byla pozice zejména nižších, ale i středních úředníků. Navíc se v některých pozicích předpokládalo, že po určitou dobu budou úředníci pracovat bezplatně. Platy úřednictva navíc ztrácely na hodnotě kvůli inflaci a nebylo divu, protože s výší platu se nehýbalo po dlouhou dobu. Dokumentovány tak byly příklady opravdu hladovějících úředníků, ale i těch, kteří se dopouštěli zpronevěry. Úřednictvo tak ztrácelo ve veřejnosti kredit, mladí se do státních služeb nehrnuli, dávali přednost advokacii, notářství či dokonce armádě. Vyhlídky úředníků na postup také brzdily jejich postupové poměry, což se tahlo a konec konců, to jsme i před chvilkou slyšeli, také dlouhou dobu, dlouhá desetiletí. V Čechách nebyla situace u nižšího úřednictva také jiná než prekérní. Vyšší společenské třídy dokonce mohly na úřednictvo pohlížet dokonce se soustrastí, jak se pravilo v jednom úředním dokumentu. Specifická pak byla situace v Uhrách. Tam bylo třeba zemi stabilizovat, posíláni tam byli mnohdy úředníci za trest, ale zase jiní s perspektivou rychlého kariérního růstu se tam sami hlásili, což byl třeba příklad Josefa Němce. Kritériem byla nutnost umět se s místními domluvit. Tam byl ovšem lid zvyklý v úřednících vidět velké pány, kteří vedou velký život a tím si také získávají respekt. Čerstvě přicházející tzv. Bachovi husaři, jak je označuje ve svých pracích, nebo jak o nich mluví také ve svých pracích Roman Holec, byli odkázáni na malé platy a mohli těžko získávat vážnost tam, kde byly předtím poměry jiné. Existovala i představa, že právě úřednictvo může být integrující silou v té mnohonárodnostní zemi. A dokonce se uspekulovalo i s tím, že by z případné sňatky úřednictva mohly vlastně upevnit ten vztah k tomu místu působení, což se také neukazovalo jako vždycky jako průkazně, protože mnohdy byli úředníci přesouváni, což byla celkem tradiční záležitost a především to byli úředníci císařští a ne státní v tomto směru, takže samozřejmě i ta loajalita tady byla vnímána jinak.
Já tady nechci teď rozebírat asi i s ohledem na čas, protože bych byla asi upozorněna, že už jsem za chvíli překročila, ale nechci tady upozorňovat i na situaci, která by stála taky za analýzu, totiž na ten vztah předbřeznových a nás úředníků a toho období po revoluci 48, protože tam samozřejmě i v tom metrnikovském režimu byla několik různých takových center, kde vlastně mohla vyrůstat už ta generace významných osobností, která posouvala potom správu země kupředu. Tady mám na mysli třeba ten spolek vídeňský, jehož členem byl Alexander Bach a kolem nich se shromažďovali jak jeho tedy souputníci ideoví, ale nebo i budoucí, řekněme, oponenti Doblhoff, Schmerling, a kam se, kde byli členy i různí básníci a prostě lidé umělecky nadaní a tak dále. Takže i tenhle ten aspekt by byl třeba vzít při nějaké podrobnější analýze úřednictva v Rakousku potom v úvahu. Češi nastupovali do rakouských státních služeb poměrně často. Jednak to byla pro příslušníky neprivilegovaných stavů, což byly právě Češi, určitá možnost kariéry, i když s těmi limity, tak jak jsem o nich mluvila. A navíc tady jejich znalost češtiny a samozřejmá znalost němčiny jim umožňovala sloužit i v těch zemích, kde bylo možné se domluvit jiným slovanským jazykem. Takže tohle to je další také důležité mít v patrnosti. Na druhou stranu mnozí vlastně z té elity vlastenecké kritizovali právě ty, kteří vstupují do státních služeb s tím, že je vlastně národ ztrácí, protože stejně jejich budoucí postup není takový, aby jim vynahradil to, co pro národ neudělají, když to řeknu jednoduše, tedy že to jejich, jakože nakonec skončí stejně nějakého toho písařství a bezvalné šance na postup. Tohle to je taky jedna z věcí, kterou ve svém jednom článku právě Karel Havlíček na to upozorňoval, že mnohem více pro národu prospěje ten, který se zapojí do práce i rukama, ale který se dokáže sám uživit a řekněme nabídne prostor k uživení i dalším. A to, co potom rozebral také Christoph Štelcl ve své práci Éra Bach in Bémen. Abych se vrátila ještě k tomu požadavku uplatnění češtiny v úřadech, to je samostatné velké téma a byl to jeden z velmi živých požadavků roku 1848, konec konců se odrazil i v té aktivitě vznikání odborné terminologie právnické, v ten právnický slovník, který vznikal vlastně z iniciativy nejvyšších státních míst a kam byly vyzváni ke spolupráci významné osobnosti tehdejší české společnosti Karel Jaromír Erben Šafařík a mnoho dalších. Tenhle ten moment té jazykové rovnoprávnosti, která byla požadovaná už v pražských peticích a která byla jaksi součástí i té ústavy, která byla nabídnuta Pilersdorfem v dubnu 48 a která se pak objevila i v Oktrojírce, tak na to upozorňuje i Karel Havlíček jaksi velmi důrazně. Zvláště však, co se národní rovnoprávnosti týče, nedejme si nikterak ubližovat a zkracovat slib císařský ústavou říšskou zaručený. Kdyby se některý z nových v českém okresu ustanovených úředníků shledal jakožto neumějící řádně česky, nepromeškejte žádnou chvíli, abyste na tu věc nejen hned novinami oznámili, ale abyste také zároveň žalobu a stížnost proti tomu rovnou cestou k náměstnictví královskému do Prahy nebo do Brna podali, a sice vždy erga recepise, aby se na to zapomenouti nemohlo. Neprospívá-li to, ještě k ministerstvu je možné psát a takový úředník musí být z českého okresu odstraněn, pokud něco platí slovo císařské a slíbená ústava. V té další části pak toho svého textu rozebírá tu situaci, že nemají současníci dbát na to, že se slibuje, že to je těžký začátek a že se to časem zlepší, protože Havlíček s takovou energií sobě vlastní říkal nebo psal, že
že nic takového není možné od počátku přijmout, protože už by se pak nic nezměnilo. Podávejte k úřadům všechno jen po česku a nepřijmejte žádný rozkaz, žádný spis jinak než po česku. Ten, kdo německy rozumí, považ, že je velké množství jiných lidí, kteří německy neumí, a tedy i v jejich zájmu bude, když budete trvat na komunikaci české. Sám Havlíček měl samozřejmě s tou úřední komunikací a s komunikací s úředníky samozřejmě velké zkušenosti, jak od mládí, pochopitelně při studiích a tak dále, řekněme, to bylo takové zprostředkovanější, ale samozřejmě od toho okamžiku, kdy vstoupil do veřejného prostoru, no tak to je pochopitelné od jeho redakce Pražských novin, Národních novin, známe jeho úřední komunikaci jednak z těch úředních papírů a jednak z jeho korespondence. Ta jeho korespondence z úřady je zajímavá a tady můžu odkázat na analýzy, které dělá náš známý germanista, literární vědec Ladislav Futera, který rozebírá vlastně Havlíčkovi koncepty dopisů úřadům, jak vlastně se rozepsal Havlíčkovsky a pak vlastně přemýšlel, jak to naformulovat, aby to bylo pro ty úřady schůdné a aby to bylo jaksi možná přijatelné. Jo? Takže tenhle ten moment toho formulování definitivní verze, to bude pravděpodobně zpřístupněno v některém, doufejme, že brzy, jeden z konferenčních příspěvků Ladislava Futery. Takže Havlíček nebyl jako negativistický typ, jak konec konců to je vidno i z toho předešlého citátu, byl to bojovník, uvědomoval si, jaké místo, ale i jakou pověst úředníci ve společnosti mají. A proto na závěr svého článku, o kterém jsem mluvila, z toho prosince 49, píše: Važme si též řádných a poctivých úřadníků, buďme k ním všemožně úctiví, neboť statečný úřadník je občan dvojctivý. To je hezká věc. A teď se přesuneme o nějaký ten měsíc dál. Po zákazu Národních novin, začátku vydávání Slovana v Kutné Hoře, zhruba měsíc potom, co tam začal v květnu vydávat Slovana, tak a po těch všech peripetích, které měl z úřady, které tady ani není možné rozebírat, tak se Havlíček pustil do hodnocení úlohy úřednictva ve vztahu k tomu, čem pojmu byrokrat. Co je to byrokrat, co je to úředník? Kdo je byrokrat, kdo je úředník? Je to článek, který vyšel tedy v červnu 1850 ve Slovanu, co je byrokracie. A je to článek, který vlastně byl, a to je třeba předeslat, polemikou s článkem, který vyšel v Pražských novinách jako reakce na jiný Havlíčkův článek. A ten článek v Pražských novinách psal jeho oponent, bývalý vrchnostenský úředník Václav Jaromír Picek. Té podstaty té debaty kolem Picka a Havlíčka se tady věnovat nebudu. Něco jsem shrnula v té kapitole příslušné knížky Jedna hora vysoká je a druhá je nízká, ale tady se soustředím na to, jak vlastně Havlíček charakterizuje, co to je byrokracie. Byrokracie je ten nepřirozený způsob vlády, při kterém se úřady do všeho občanského života míchají, všechno občanům předpisují, žádnou svobodnou vůli a samosprávu jim nenechávají. Je to Havlíček 1850, prosím vás. Je to způsob vlády, při kterém, jak se praví, ani vrabec nemůže spadnout ze střechy, aby se o tom k ministerstvu zpráva nepodala. Je to způsob vlády, při kterém z kabinetu ministra buď telegrafem nebo poštou se předpisují po veškeré zemi cesty k pohybování. To je byrokracie. Ta získala u nás jediná z roku 1848. Tady se rozepsal pak Havlíček o tom, jak jsme byli podáni před tím vrchnostem, šlechtě a že tedy ta byrokracie je vlastně nyní vlastně na tom místě té bývalé vrchnostenské správy z hlediska toho direktivního rozhodování. Upozorňoval tam dál na svévolné rozhodování ministrů ve finančních záležitostech, marnotratné utrácení daní, přebujelost vojska a tak dále. To je byrokracie, píše dál, tady cituji, když si ministerstvo samo vydává zákony, dnes takové, zítra zase jiné, a pokud nebudou svolány sněmy,
což byl ten jeden ze základních Havlíčkových požadavků, který se mu objevuje v dalších a dalších studiích, článcích. Máme vládu byrokratickou a musíme si do té doby opakovat, že jen byrokracie získala něco z roku 1848. Něco jiného, tady upozorňuje Havlíček, je tedy úřednictvo a něco zcela jiného byrokracie. Úřednictvo musí být v každém pádě dobře zřízeném státě a byrokracie je neštěstí každého. Pasáži, která pak následuje, rozebírá, že je potřeba a nutné, aby byli úředníci dobře zaplaceni. Aby byli dobře a možná ještě lépe zaplaceni, protože jedině tak se zbaví pokušení přijímat peníze z jiných zdrojů než z těch státních. Tady upozorňoval Havlíček i na to, že vlastně by dobře měli být zaplaceni nejen úředníci v tomto úzkém slova smyslu státní, ale i kněží a učitelé, aby nebyli také v závislém postavení na těch, kterým vlastně mají potom sloužit. A pokud Havlíček mluví o tom, kdo je tedy potřebný, tedy úředník, a kdo je ten, který vlastně škodí, ten byrokrat, tak kdo je vlastně dobrý úředník? Ať se jen naši noví úřadové chovají k lidu tak, jak se sluší a patří, přičemž nemyslíme snad jen povrchní zdvořilost ve slovích, která je málo platná, nýbrž i poctivé, svědomité a moudré jednání. A pak bych rád uviděl toho, kdo by byl v stavu pokazit jim důvěru. Naopak ještě i všichni ti, kteří by takovému žádnému úřednictvu je zlehčovali, tak by mohli být veřejnosti označeni za křiklouny. To označení křiklouny, to je havlíčkovský výraz pro ty, kteří vlastně nemají příliš konstruktivní podněty, náměty. Co se týče toho úřednictva a fungování státu, a to už bych překročila dál a tam už se nedostanu, ani v tuto chvíli to není příslušné, protože jsme v Rakouském císařství, ale že se Havlíček vlastně vidí tu podstatu toho dobře řízeného státu, když se třeba srovnává situaci v Severní Americe, ve Spojených státech a Latinskou Ameriku. Jo? Kde prostě říká, ano, v té Severní Americe tam to funguje, protože tam jsou lidé zodpovědní, tam mají systém, když to v té Latinské Americe, tam se holt nikdy nic pořádně nedokáže, protože prostě tam je ta správa země prostě nefunguje a je založená na jiných než platných zákonech a systémy. Takže, abych se vrátila k tomu tématu, který jsem tady avizovala, važme si řádných a poctivých úředníků, buďme k ním všemožně uctiví, neboť statečný úředník je občan dvojctihodný. Děkuji vám za pozornost. Dobrý den. Vážené dámy, vážení pane, tématem mého příspěvku je postavení konceptního úřednictva politické správy a ve druhé polovině 19. století. Nejprve možná jen pár slov k některým pojmům a pak bych se věnoval tedy přímo tématu příspěvku, tedy elita na dobu určitou. Politická správa byla ve druhé polovině 19. století v nástupnických státech pořád jedním z klíčových odvětví veřejné správy, kdy na úrovni okresních, krajských i zemských úřadů, tedy zajišťovala klid, pořádek, dohlížela na dodržování zákonných norem a vyřizovala vlastně veškerou všeobecnou agendu, která nespadala pod jiné specializované úřady. Těmi hlavními představiteli politické správy byly okresní hejtmané, který způsobí okresní představení, krajští představení, místodržitelští radové, téměř tedy vždy úředníci disponující vysokoškolským univerzitním právnickým vzděláním a dlouholetou správní zkušeností. Jejich postavení v čele nejdůležitějšího úřadu daného správního obvodu, pozici tedy zástupce vlády a císařem se širokými kompetencemi, z nichž činilo správní elitu své doby. Na rozdíl od armádních důstojníků, jejichž osobní a rodinný život podléhá četným restrikcím, směli vyšší političtí úředníci relativně neomezeně vstupovat do manželských svazků a jejich služební kariéra a pohyb po správní mapě Rakouska tak neovlivňovala pouze jejich životy,
ale i životy jejich manželek, potomků a případně dalších příbuzných. Pokud sledujeme osudy dětí, úřednických dětí, děli si kariéra a s nimi spojené společenské postavení otce jako jeden z nejdůležitějších faktorů určujících povolání a sociální status jak u synů, tak i vlastně možnosti prohrání a výběru manžela u dcer. Právě toto jedinečné postavení, prestiž spojená s reprezentací státu, kompetence navazující na bývalé vrchnosti, vyšší vzdělanostní vybavení a vůbec kontakty, které úředníci měli, dávalo těmto zástupcům císaře vysoký symbolický kapitál, který byl však přímo vázaný na jejich úřední postavení a na jejich pozici v hierarchii státní služby a, což je měli neznáme, nekorespondoval a vždy plně svými finančními možnostmi. Právě les státní služby a reprezentace císaře byly v Rakousku vyváženy nedostatečným finančním zabezpečením státních zaměstnanců a velmi pomalým růstem platů. Tak jednou z hlavních výhod úřednického povolání se zdála být jistota státní penze, která úředníkovi a přeneseně i jeho rodině garantovala zabezpečení ve stáří či v nemoci. Ve svém příspěvku se tak zaměřím na situace, kdy tyto garance přicházely ke slovu. To je na chvíle, kdy úředník zemřel v činné službě nebo práci po penzionování a zůstala po něm manželka a nezaopatřené děti. Podle mého názoru jde totiž o jeden ze zásadních faktorů, který výrazně ovlivňoval sociální postavení úřednické rodiny a tím pádem mezigenerační sociální mobilitu. A hlavním pramenem, který jsem ve své práci využil, tak byly penzijní spisy úředníků z Fondu českého místodržitelství. A celkem bylo ve zkoumaném vzorku obsaženo 19 rodin, jejichž otec zemřel mezi lety 1860 až 1883. Daný časový limit byl zvolen s ohledem na dvě okolnosti. První byla legislativní rámec, který se výrazně proměnil v roce 1896 přijetím nového zákona o zaopatření státních úředníků. A tou druhou okolností, pro mě daleko významnější, byl stav dochování archivních materiálů, kdy paradoxně nejlepší je v této nejstarší manipulační periodě, pokrývající tedy druhou polovinu 50. let až rok 1883 a v navazujících letech tedy již řada spisů byla buď kompletně nebo částečně skartována a neumožňuje tak nejen zhodnotit majetkové poměry, ale ani sledovat osud dětí v těch následujících dekádách. Z těch 19 zkoumaných rodin jsem tedy sledoval životní osudy celkem 69 potomků, kteří byli ve chvíli úmrtí jejich otce považováni úřady za nezaopatřené děti bez ohledu na jejich věk. To jest šlo o syny i dcery, kteří žili s matkou v jedné domácnosti, byli svobodní a synové ještě neměli stále místo s pevným platem. Synů bylo dohromady 24 nezaopatřených dcer, jednou tolik 45. U synů se při rozhodování o jejich budoucím povolání ukazovala velmi silná tradice státní služby. Čtvrtina z nich po vzoru otce volila dráhu konceptního úředníka ve státních službách. Další čtvrtina v dospělosti pracovala taktéž v úřednické pozici, ale vyžadující středoškolské vzdělání. A další necelá čtvrtina, pět synů, se v dospělosti stalo důstojníky císařské armády. V případě dcer jsem se snažil v první řadě zjistit, zda se po smrti otce prohdali či nikoli. Do manželství nakonec vstoupila pouhá jedna třetina z nich, 15 dcer. Plných 25 zůstaly do konce života svobodných, další tři zemřeli předčasně krátce po skonu otce a u dvou se mi nepodařilo jejich osudy dohledat. Jak je vidět, tak relativně vysoký počet neprobraných úřednických dcer ukazuje na překážky, se kterými se tyto ženy musely po smrti otce a živitele rodiny potýkat a pak také, dá se říct, na nedostatky systému zaopatření pozůstalých. Penzijní systém zabezpečující císařské úředníky se ustavil už ve druhé polovině 18. století, a který prodělal několik novelizací vesměs směřující k zlepšení situace penzionovaných úředníků. Po celou dobu však v zásadě platilo, že úředník získával nárok na penzi po 10 letech nepředtržité služby.
dříve jenom ve výjimečných případech. A delší než desetiletá služba pak poměr penze vůči platu postupně navyšovala, a to už do 40 odsloužených let, kdy se odpočinné požitky vyrovnaly výši platu v aktivní službě. Nicméně už do roku 1907 platilo, že úředník nemůže odejít do penze automaticky. Po odsloužení plného nároku ale vždy musí lékař si prokázat, že není další služby schopen. Pokud se tedy úředník těšil dobrému zdraví, nedopustil se při své práci žádných prohřešků a řádně plnil své povinnosti, mohl se spolehnout na jistotu plné penze, která mu zaručovala stejnou životní úroveň ve výslužbě, jakou měl v době aktivního působení ve funkci. Tento moment byl v úřednickém životě zcela zásadní. Jak se totiž ukazuje, tak spoře vyměřené úřednické platy neumožňovaly ani úředníkům vysoce postaveným, aby ze svého platu našetřili takovou částku, která by je a jejich rodinu ve stáří zajistila. Pokud tedy úředník nebo jeho manželka nezdědili majetek po rodičích, zůstávali po celý život odkázáni na služební příjem muže, jehož výpadek nebo nenadálý propad pak mohl mít pro všechny rodinné příslušníky velice vážné důsledky. Pokud se budu věnovat teď vdovám, tak pár slov k jejich situaci, protože podle normálu ještě z doby Josefa II., který pak zůstal stejný více jak 100 let, se penze vdovy odvozovala od posledního platu jejího muže v době činné služby. Soustředíme-li se na vysokoškolsky vzdělané úředníky politické správy, okresní představené a okresní hejtmany, tak výše penze vdovy činila pevně stanovených 350 zlatých ročně vůči platu manžela 1050 až 1200 zlatých. Pohybovala se tedy v poměru 30%, necelých 30% až 1/3. Toto platilo tedy pro okresní představené. Po správní reformě v roce 1868, když se okresních představených staly okresní hejtmané a posunuli se o jednu příčku výše v hodnostní třídě, tak jejich plat se zvýšil na 2000 až 2400 zlatých, ovšem vdovská penze opět zůstala fixní. 420 zlatých, což činilo dokonce pouhých 17,5 až 21% manželova příjmu. Takže i pokud uvážíme, že odchodem manžela se rodina menšila, některé náklady jistě klesly, tak nutnost platit nájem o to živit a šatit nezaopatřené děti zůstávala neměná, naopak s věkem dětí spíše narůstala. Prekérní situaci vdov násobila ještě skutečnost, že penzijní požitky samozřejmě zůstávaly stejné po desetiletích navzdory inflaci a stoupající ceně potravin a nájmů, a také to, že až tedy do změny penzijní úpravy zůstávalo v platnosti velmi striktní omezení příspěvku na výchovu dětí. Od dob Josefa II. Platilo, že nárok na výchovné má vdova pouze v případě, že s ní ve společné domácnosti žijí 4 a více nezaopatřených dětí. A to pod takzvaným normálním věkem, který byl 18 let u dívek a 20 let u chlapců, čili ještě to byl věk nižší než zákonná zletilost. Je tak zřejmé, že na tuto podporu automaticky dosáhla pouze malá část úřednických vdov. Ostatní byly nuceny využívat mimořádných prostředků takzvané cesty z milosti nebo cesty milosti Gnadenwege nebo Gnadenerziehungsbeitrag. Nastupoval pak poměrně složitý administrativní proces, který končil až nejvyšším rozhodnutím císařem, který jediný byl oprávněný stanovit výjimku z platných penzijních předpisů. Základním předpokladem, aby se tak stalo, však bylo, že k němu žádost vdovy musela vůbec dorazit a také to, že jí muselo podpořit dostatečné množství pozitivních argumentů, kdy jedním z nich byla úředně stanovená nemajetnost celé rodiny. To se u všech 19 případů, které jsem zkoumal, velmi snadno prokázalo, protože podle penzijních spisů nebo podle pozůstalostního řízení o sobě žádný z těchto úředníků nezanechal jiný majetek než několik svršků a drobnou hotovost. Takže jejich pozůstalostní řízení velmi rychle skončilo pasivně, nikdo se k němu nepřihlásil a bylo soudem uzavřeno. Takto, pokud bych uvedl jeden příklad, zůstalo uzavřeno i soudní šetření pozůstalosti po okresním představeném Karlu Parvoničovi.
Tento 65-letý úředník zemřel v roce 1873 po 46 letech služby. S manželkou v té době však stále ještě vychovával 10 dětí, z nichž tři nejstarší sice neměli nárok na výchovné, ale žili ještě s rodiči ve společné domácnosti. Toto mimořádný případ, takže i místodržitelští úředníci reagovali poměrně rychle a všem vyměřili nejvyšší možný příspěvek, tedy na těch zbývajících 7 dětí. Ovšem obratem zasáhlo zemské finanční ředitelství. Na místodržitelství si zřejmě neuvědomili, že složitá penzijní pravidla obsahují ještě další zásadu, a to tu, že příjmy vdovy, včetně její penze a součtu všech příspěvků na děti, nesmí přesáhnout polovinu příjmu manžela. Takže nakonec nešťastné vdově zůstalo pouhých 25 zlatých na každé dítě ročně. Čímž tato situace se stala natolik extrémní, že musel zasáhnout sám místodržitel a z vlastních prostředků vdově dal nějaký dár. Zároveň umožnil i u všech okresních hejtmanství v Čechách vypsat mimořádnou sbírku na její pomoc, což udělal tedy prostředky mimořádné, jednorázové, které tu situaci dlouhodobě nemohly vyřešit. Nedostatek financí, šetření a život v ústraní a nutně museli ovlivnit i možnost volby povolání u úřednických sirotků. Na druhou stranu, jak jsem zmínil, vysoký počet vysokoškolských vzdělaných synů, kteří svá studia dokončili navzdory materiální nouzi a za cenu dlouholetého odříkání, svědčí o vnímání vzdělání jako velmi důležité hodnoty a klíčové podmínky pro společenské postavení v modernizující se společnosti. V úřednických rodinách, jejichž status byl založen na vzdělání otce a s ním související kariéře, se proto nesetkáme nikdy s tím, že by matka své děti z důvodu nedostatku peněz vedla k tomu, aby začaly co nejdříve vydělávat a finančně přispívat na chod domácnosti. Naopak za cenu tedy vlastního odříkání a materiální nepohody udělala vše proto, aby synům umožnila minimálně srovnatelnou výchozí pozici, jakou měl jejich otec. Podobně u dcer, naopak u dcery, kde jejíž možnosti byly výrazně omezené, protože nedisponovali tedy nutným finančním kapitálem v podobě věna ani sociálním statusem, který zanikal s úmrtím otce, a tak jen těžce hledali vhodného ženicha. Pokud budeme věřit lékařským zprávám, které opakovaně potvrzovaly jejich tělesnou slabost, dušnost, krátkozrakost či ataky chrlení krve, vyčerpávaly se možnosti jejich uplatnění lehkými ručními pracemi. Zdravotně i společensky bylo vyloučené, aby se nechali zaměstnat třeba jako dělnice v továrně. Právě úřednická střední třída tak patřila k průkopníkům ženského vzdělávání, které jedině mohlo uživit při nedostatečné státní podpoře a zároveň nebylo na újmu společenskému postavení. Neprovdané a neprovdatelné úřednické dcerky poté, co získali odpovídající kvalifikaci na úřednickém ústavu a později na středních školách, nacházeli uplatnění jako industriální učitelky v obecních školách či pečovatelky v jeslích a školkách soustředěných právě ve velkých městech. Postupně se pak pro ně otevíraly možnosti například i v poštovní správě. Nicméně i tak obvykle zůstávali ve společné domácnosti s matkou, které svým příjmem vypomáhali při pokrytí nájmu a ve vedení domácnosti a i se svými zaměstnanými, nezaměstnanými sestrami. Tolik několik poznámek k postavení úřednictva. Tak, dámy a pánové, dobrý podvečer. Já bych ve svém příspěvku, který jsem nazval Možnosti sociálního vzestupu rakouského úřednictva v dlouhém 19. století, navázal mimo jiné na příspěvek, který tady měl kolega Klečacký, který hovořil o tom, že úředníci měli vysoký symbolický kapitál, který byl v podstatě vázán na jejich aktuální postavení. Kdybychom se zeptali, k čemu byl šlechtický titul rakouským úředníkům, tak zjednodušeně řečeno musíme říct, že k ničemu. V podstatě se jednalo pouze o specifický druh vyznamenání, který pokud nepronikly před rokem 1848 mezi zemské stavy, tak jim nezakládal žádné reálné výhody s výjimkou, řekněme, případu zatčení, věznění a tak dále, kdy podléhali jiným úřadům, že zejména krajským úřadům, zacházelo se s nimi určitým jiným způsobem při policejním vyšetřování, ale zase na druhé straně mohli o šlechtický titul také přijít, pokud byli odsouzeni
odsouzeni k trestu těžkého žaláře. Pokud se podíváme do historie, tak zjistíme, že řekněme od těch tereziánských reform byl počet nobilitovaných úředníků velmi dlouho vyšší než počet nobilitovaných důstojníků. Bylo to proto, že mezi úředníky se nacházeli vysoce kvalifikovaní lidé, kteří pokud dosáhli určitého stupně, tak měli otevřenou cestu ke šlechtickému titulu. V podstatě totéž platilo relativně dlouho u důstojnictva, kde bývali nobilitováni až příslušníci nebo držitele vyšších hodností. Kde ale před tereziánskými reformami byl počet osob nešlechtického původu relativně malý. Teprve nařízení Marie Terezie v roku 1757, a tady vidíme onen zlom, dochází k vydání předpisu, podle kterého důstojníci mohou po 30 letech služby žádat o šlechtický titul, a to bez ohledu na hodnost. To znamená, včetně těch nejníže postavených na hodnosti, řekněme, praporučíku, později podporučíku, poručíku a tak dále, mohou dosáhnout na šlechtický titul, což bylo u úřednictva absolutně vyloučeno. Protože tam ta cesta k nobilitaci byla otevřena až od v podstatě těch vyšších úředníků, řekněme od té páté hodnostní třídy později výše. Úředníci se pochopitelně také snaží o přijetí podobného výnosu, jaký platil pro důstojníky. Ta žádost nebo návrh Spojené rybářské kanceláře pochází z roku 1790, ovšem panovník ho odmítl s tím, že nobilitace úředníků jsou technicky možné, ale vždycky budou podléhat jeho svolení. To znamená, že žádný nárok na šlechtický titul absolutně neexistuje. To vede v první polovině 19. století k poměrně radikálnímu poklesu úřednických nobilitací ve prospěch nobilitací důstojnických, což je právě vidět na tomto grafu, je to pochopitelně percentuálně, kde například ve 20. letech ten počet povýšených úředníků je skutečně mimořádně nízký ve prospěch důstojnického sboru, což jsou většinou právě ti důstojníci, kteří do řad rakouské armády nastupují na počátku napoleonských válek nebo válek v revoluční Francii, a teď jim končí ta 30-letá lhůta. Relativně nízký počet úřednických nobilitací, který pouze málo kdy dosáhne 50%, se radikálně mění ve druhé polovině 19. století, kdy se mění struktura úřednického sboru. Tento graf někdo z vás možná už viděl, je to v podstatě graf zpracovaný na základě práce Nikolause von Preradovič, který se zabývá vedoucími, nebo řekněme, hlavními skupinami společenskými v Rakouském císařství. Já jsem se tady zabýval jenom nejvyšším úřednictvem, to znamená první až třetí třídou do hodnosti v podstatě místodržících a zemských prezidentů, kde je celkem velmi dobře vidět radikální pokles zástupců vysoké šlechty, to znamená těch bývalých říšských rodin, mezi které patřili třeba Metternichové, ale také, řekněme, ostatní příslušníci vysoké aristokracie, kteří ještě na počátku 19. století se udržují přibližně 20% zastoupení, ještě ve 40. letech jich je přibližně 30% ve státní správě, ale pak to radikálně klesá. Naopak příslušníci staré šlechty, mezi které patří, já nevím, třeba Černínové, Kolovratové a tak dále, tak ten pokles ze 70% neklesl nikdy pod méně, řekněme, než 40%. Ale naopak od poloviny 19. století je tady výrazný nárůst osob z řad novošlechticů a zejména osob měšťanského původu, kteří se právě propracovávají do těch ministerských hodností, do vysokých funkcí v soudní správě a podobně. Protože stát samozřejmě nemá zvláštní fondy na odměňování těchto úředníků, tak od počátku 50. let vzniká propracovaný systém jejich odměňování prostřednictvím řádu a vyznamenání, což dlužno podotknout nic nestojí. Ve chvíli, kdy člověka vyznamenáte řádem, tak mu udělíte prestižní vyznamenání pro jeho osobu, které ale musí vrátit. Ono, když ten člověk dostal řád, tak zároveň podepisoval certifikát, podle kterého jeho pozůstalí byli povinni ten řád vrátit zpátky kanceláři,
a aby mohl být udělen ještě po druhé. Ty lidé si pak nechávali většinou třeba u zlatnictví ve Vídni, u těch firem zlatnických a klenotnických ty řády vyrobit, aby zůstaly v jejich držení, ale jsou naprosté výjimky toho, kdy ten člověk ten řád nevrátil, většinou z toho důvodu, že prohlásil, že se ztratil nebo něco takového, ale většinou, většina z nich byla skutečně vracena zpátky do té řádové kanceláře. Neplatilo to pro medaile a pro záslužné kříže, ty pak zůstávaly ve vlastnictví těch příslušných rodin. V souvislosti s tímto systémem začaly být udíleny řády, které vznikly už v první polovině 19. století, konkrétně zejména Leopoldův řád a řád železné koruny, se kterými byl spojen takový drobný problém, a to byl nárok na udělení šlechtického titulu, respektive rytířského stavu teď nejnižších kategorií, u těch třetích tříd, a baronátu u vyšších kategorií. Úředníci byli většinou těmito řády vyznamenáváni při příležitosti nějakých významných úspěchů, k čemu už moc často nedocházelo, ale spíše při odchodu do výslužby. To bylo prakticky automatické. Konec konců kolega Klečacký to zachytil v slovníku soudní zprávy, kde je krásně ukázáno, že on odejde do výslužby a dostane nějaký řád, jo, většinou. A pokud se jednalo o řád železné koruny, tak část těchto úředníků a nemalá začíná žádat o ty šlechtické tituly a díky tomu dochází k tomu radikálnímu nárůstu právě od 50. let a pokračuje to vlastně přes celá 70. léta a končí to pak v roce 1884, kdy ty nobilitační paragrafy jsou zrušeny. To je známá záležitost. Mě zajímala jiná věc a to jsem v podstatě zpracoval, Martine, na základě té tvojí knihy, kde jsem si vzal ty úředníky a díval jsem se pak na základě listu Wiener Zeitung, kdy to dostali a v jaké funkci byly. A na základě toho se v podstatě dá usoudit, kdo byl hlavním příjemcem těch řádů. Jo, takže třeba řád železné koruny třetí třídy získávali většinou úředníci šesté hodnostní třídy. Zatímco úředníci v páté hodnostní třídě už byli systemizováni pro rytířský kříž Leopoldova řádu. Výhody byly v podstatě úplně stejné. Ale ten rytířský kříž Leopoldova řádu samozřejmě byl výrazně prestižnější. Zase naopak u čtvrté třídy tam většinou ti úředníci bývali oceněni řádem železné koruny druhé třídy. Výjimečně také v páté třídě se s tím setkáme a proto tady pak máme ty barony. A zcela mimo systém pak bylo udílení prostého šlechtictví, ke kterému častěji dochází až po roce 1884. Tam v podstatě ta situace se mění z toho důvodu, že po zrušení nobilitačních paragrafů je konstatováno v interní zprávě ministerstva vnitra, že aby šlechtic získal nárok úředník získal nárok na šlechtický titul, pak musí působit ve státní správě minimálně 30 let. Pro prosté šlechtictví musí dosáhnout hodnosti dvorního rady, to znamená páté hodnostní třídy, musí v té hodnostní třídě být 5 let a musí být v aktivní službě. Snažili se vyloučit nobilitace penzionistů a další podmínkou byla držba rytířského kříže Leopoldova řádu. Totéž v podstatě platilo pro rytířský stav, ten byl systemizován pro čtvrtou hodnostní třídu, a baronát pak bylo možné získat od třetí hodnostní třídy výše. Zase podmínkou bylo, aby ten člověk sloužil 5 let a měl nějaké další vyznamenání. Samozřejmě existovaly výjimky, relativně časté, ale ministerstvo vnitra je nerado vidělo a zejména se snažilo vyloučit úplně nobilitace osob bez vysokoškolského vzdělání. Zajímavé je, že jedinou výjimku při nobilitacích představovali univerzitní profesoři, kteří, jak konstatovalo memorandum ministerstva vnitra, nemohou nikdy dosáhnout skutečně páté hodnostní třídy, protože pozice univerzitního profesora byla systemizována v šesté třídě. Oni někteří z nich byli titulárními dvorními rady, ale nikdy nestáli na té skutečné páté třídě, tak ty ten šlechtický titul získat mohli. Jo, ale bylo stanoveno, že se jedná o výjimku. Tady pak jsou vidět nobilitace rakouského úřednictva v letech 1848 až 1918, kde je krásně vidět právě onen obrovský nárůst udílení rytířského titulu právě v důsledku toho řádu primárně železné koruny od 40. let až do 80. let, tady to doznívá. A pak začíná dominovat ta žlutá linie, což je šlechtický stav.
a vzácněji stav rytířský. Pokud se týká, řekněme, toho percentuálního zastoupení, tak ten počet reprezentantů úřednického stavu ve srovnání s důstojníky opět klesá od těch 80. let, a to poměrně výrazně, a to dokonce i za první světové války, kdy se můžeme setkat s radikálním nárůstem nobilitací u důstojnického sboru, ale nikoliv u úředníků. Je poměrně zajímavé, že příslušníci těch novošlechtických rodin získávají víceméně bez problému později místo v československé státní správě, ovšem s výjimkou samozřejmě některých osob, které stály, řekněme, na těch nejvyšších hierarchiích, jako byl třeba baron Drnka, někdejší ministr veřejných prací, který pak s přijetím do československé státní služby měl poměrně značné problémy. Ale on zemřel dřív, než stačilo k nějaké další události dojít. Já myslím, že zemřel, zahynul v roce 1919 na podkole automobilu při nějaké, nebo trvaj, při nějaké nehodě. Čili pokud bychom měli tuto záležitost zrekapitulovat, tak můžeme říci, že nobilitace rakouských úředníků v 19. století nebyly vyloučeny. Jednalo se ovšem spíše o záležitost symbolického kapitálu a pouze velmi výjimečně se setkáváme s tím, že docházelo k tomu, co se dneska označuje pojmem aristokratizace měšťanstva. Ty rodiny většinou zůstávaly na úplně stejné sociální úrovni. Pokud samozřejmě ti úředníci byli ve vyšších kategoriích, tak byli vítanými sňatkovými partnery, zejména pro dívky z velkoprůmyslnických rodin, někdy výjimečně, řekněme, i pro příslušníky rodin ze staré šlechty, a pak měli možnost prostřednictvím věna získat nějaký větší majetek, ale v naprosté většině na základě úřednické služby si větší prostředky nevydělali a v podstatě zůstali na úrovni té střední, maximálně vyšší střední třídy. Děkuji vám za pozornost. Dovolte, abych se věnovala ve vymezeném čase úřednictvu finanční správy v době rakouského císařství. Finanční správa jako nedílná součást komplexu státní správy měla v době existence rakouského císařství specifické osudy, především v časovém vymezení poněkud odlišném od všeobecné státní i soudní správy. Habsburské, její úřednictvo sice patřilo se vším všudy mezi formující se a rozvíjející se státní úřednictvo habsburské monarchie, ale s ohledem na nepřehlednutelná specifika služby šlo o tu jeho část, která se nejrychleji specializovala. Nebyla to tedy bezvýhradná doména právníků, byť se jich tu také vyskytovalo poměrně dost. Finanční správa navíc nebyla jednolitý útvar, jako například soudnictví, ale vytvářela poměrně složitou strukturu, navíc odlišnou v jednotlivých instancích. Jakkoliv v celém systému šlo vlastně o jediný úkol, tedy získání co největšího množství financí pro státní kasu a tím zajištění dobrého chodu státu, cesty k tomu byly různé a používané prostředky ještě složitější. Do pestrého souboru právníků, ekonomů a nejrůznějších techniků navíc patřil i uniformovaný ozbrojený sbor, do jehož kompetencí sice nepatřila obecná strážní služba zajišťující pořádek, ale byl po celém území monarchie rovnoměrně rozložen podstatně dřív, než se objevilo četnictvo. Z uvedeného vyplývá, že pestrou směsici tvořili i muži sloužící ve finanční správě, která uměla vytvořit možnosti pro rychlý nebo alespoň plynulý vzestup ve službě až po ty nejvyšší posty, právě tak, jako zadržet konkrétní osobu na nízké služební úrovni až do smrti. Hledání elit v tomto prostředí se nutně rozpadá do dvou rovin. Jednak je možné definovat úřednické elity této oblasti státní správy, tedy její špičkové představitele, což ve sledovaném období počíná prezidentem dvorské komory a následně ministrem financí a pak se nějak přesouvá do těch nižších rovin, případně může na dalších místech důležitých pro chod celého systému. Za druhé je však možné objevit příslušníky společenských elit.
někdy doslova ukryté ve služební struktuře finanční správy na místech, která mnohdy vůbec nebyla významná a důležitá a k těm vrcholným měla opravdu hodně daleko. Čili vymezit elitní část finanční správy, tedy z toho služebního pohledu, může být poněkud diskutabilní, protože se zdá, že v dané době byla řadou lidí víc oceňována místa služby než konkrétní posty. Získat místo ve Vídni bylo prestižní, byť se třeba jednalo o X-tého, tedy konkrétně například 44. kancelistu dvorské komory. Jehož faktické ekonomické zajištění vůbec nemuselo být skvělé. Naopak lépe finančně hodnocené místo na sjednocené správě kamerálních důchodků nebo oddělení dvorské komory v příslušné zemi bylo vnímáno jako místo sice zajímavé, ale přece jenom náležející provincii. O něco méně výrazný, ale stále existující byl tento trend i po roce 1850, kdy metou mohlo být úřednické místo na vídeňském ministerstvu financí, zatímco zemské finanční ředitelství si stále neslo jistý punc provincionality, umocněný tím, že bylo svým způsobem závislé na místodržitelství. Titulárním šéfem úřadu byl velmi dlouho příslušný zemský místodržící, zatímco skutečný výkonný šéf zemského finančního ředitelství byl v pozici viceprezidenta. Na druhou stranu i v tomto oboru správy platilo, že jde o prostupnou strukturu, ve které jsou muži překládáni podle aktuálních služebních potřeb, v horším případě podle svých momentálních provinění, méně podle vlastních zásluh. A cesta z ministerstva do provincie mohla následně nabrat opačný směr ve spirále, tedy v podobě vyššího služebního zařazení. Pro šlechtice z jiné než úřednické šlechty byla finanční správa mnohdy provizoriem, dočasným řešením, než se naskytne něco přívětivějšího, ať už ve státní správě nebo v rámci správy rodového majetku. Pro výzkum takto definovaných elit bývá určující to, co pro výzkum v jiných rezortech státní správy, tedy především nedostatek pramenů osobní povahy. Poněvadž pokud se tito muži zároveň nevěnovali významným způsobem něčemu jinému, než byla jejich úřednická práce, co by k ním přitáhlo pozornost nebo je donutilo vytvořit i jinou trvanlivou stopu své existence, než byl úřední přípis. Přičemž je dobré si uvědomit, že mnohdy nezůstal ani ten. Pak lze jenom velmi opatrně sestavovat nějakou jejich stopu v dějinách. Stejně tak v případě, že překročili hranici danou platnými zákony a zanechali stopu v podobě jakéhokoliv obecně řečeno vyšetřovacího spisu. Jako výzkumně jednodušší se tedy v tomto směru jeví kolektivní biografie, která si může dovolit normativní rámec a statistické vyjádření vyšperkovat konkrétními, ale ve své podstatě ojedinělými příklady, prakticky bez možnosti zobecnění. A pokud se najdou výjimky z toto pravidla, je třeba si jich považovat. Já bych tady za jako jednu takovou výjimku uvedla právě posledního prezidenta dvorské komory ve Vídni a zároveň prvního ministra financí, tedy barona Kýbeka, který je jednak tou ukázkou prostupnosti, protože je to syn Krejčího z Jihlavy. Takže opravdu člověk, který šel od těch nejnižších postů a dostal se vlastně až na posty nejvyšší. Navíc je to taková hezká ukázka té trvanlivosti ve finanční službě, protože on byl opravdu posledním prezidentem dvorské komory a byť jenom na pár měsíců, ale zároveň prvním ministrem financí, čili tím v roce 1848, čili ten přerod toho jednoho úřadu ve druhý v té finanční správě byl v tomto případě kontinuální i personálně. Baron Kýbek je kouzelný tím, že po něm zůstaly nejenom memoáry, ale i poměrně rozsáhlá korespondence, která je vydaná. Takže to, co chybí prakticky celému dalšímu rezortu finanční správy, tak tady v této postavě je. A přesto tento pán nemá moderní biografii.
Když se vrátím zpátky k tomu, co můžeme považovat za elity ve finanční správě. V poněkud jiné pozici je případný výzkum života těch mužů, kteří ve své době patřili mezi uznávané společenské elity a ve finanční správě se ocitli většinou z důvodu ekonomických. Je třeba připustit, že dobovým vnímáním nebyla v takových případech finanční správa první volbou. S malou společenskou prestiží na nižších stupních služebního žebříčku placená ještě hůř než ostatní oblasti finanční správy, vyžadující v řadě případů specializovanější vzdělání či alespoň dovednosti a znalosti ověřené několika stupni vnitrorezortních zkoušek. Příslušníci šlechtických radů, kteří si zvolili úřednickou kariéru, většinou nemířili do finanční správy. Prostým porovnáním osazenstva těch dvou špičkových úřadů, tedy dvorské komory, jakožto to vrcholného orgánu finanční správy a dvorské válečné rady z doby předbřeznové je jednoznačně patrné. Zatímco mezi úředníky dvorské válečné rady se vyskytovali i příslušníci knížecích rodů, včetně mediatizovaných hříšských rodů, pak mezi úředníky dvorské komory ve 40. letech 19. století není k nalezení nikdo z knížecího rodu. Jeden hrabě mezi čtyřmi viceprezidenty a mezi dalším úřednictvem, včetně účetního departmánu, jsou k nalezení tři muži s titulem hrabě na řádných místech a čtvrtý jako nadpočetní. Úředníci s nižšími šlechtickými tituly se samozřejmě vyskytovali i v rámci finanční správy, stejně tak jako v jiných oblastech státní správy. Výzkum jejich životních osudů pak většinou usnadňuje rodový kontext, byť se mohlo v tomto případě jednat o typické představitele těch takzvaných mladších bratrů, kteří se nějak v tom kontextu rodu museli uplatnit, případně jakkoliv dále v uvozovkách neúspěšné sourozence. A rodová historie je buď to vědomě pomíjí nebo decentně odsunuje mimo obvyklý rámec prezentace úspěšnějších příslušníků rodu. Specifická situace nastala poté, co byly ozbrojené složky finanční správy sloučeny v roce 1843 do jediného sboru finanční stráže. Služba v ní byla neobyčejně špatně placená. Každý z jejich členů musel sloužit od nejnižší hodnosti bez ohledu na rodinný a rodový původ. A začátky kariéry byly pro všechny stejně tvrdé. U veřejnosti nebyla právě nejoblíbenější, ale byl to ozbrojený sbor. Navíc ozbrojený sbor i v kontextu té habsburské armády první poloviny 19. století, která byla relativně bezpečnou služební destinací, a protože se vlastně nevyskytovala v téměř žádných aktivních vojenských operacích až do roku 1848, tak v tom ozbrojeném sboru finanční stráže to bylo teoreticky ještě trochu bezpečnější, i když na druhou stranu to byli úředníci, kteří mohli ve službě přijít o život. Stávalo se to relativně často, ale přece jenom to bylo jako malinko bezpečnější než ta armáda. Ale byl to ozbrojený sbor se vší prestiží, kterou to v dané době ve společnosti mělo, což pravděpodobně způsobilo, že se v jeho řadách vyskytli i někteří příslušníci šlechtických rodů, pro které to evidentně nebylo dočasné nebo náhradní řešení, ale vědomě budovaná kariéra. Nebylo jich mnoho a stopy po nich zůstaly zachovány ve větším rozsahu snad pouze tehdy, pokud se dostali do konfliktu se služební instrukcí, a jejich problém se řešil v několika instancích a pokud možno hodně dlouho. V kombinaci s rodovými dějinami a při troše nezbytného štěstí je pak možné se dobrat bližšího pohledu na takové osoby. V této souvislosti mi dovolte pohled archiváře. Finanční stráž měla ve své služební instrukci z roku 1843 zakotveny velmi přesné předpisy, jak nakládat s vlastními písemnostmi. A ty předpisy by snesly parametry konce 20. století. Tyto předpisy platily, respektive byly převzaty i novou služební instrukcí z roku 1907. Pak se objevila skartační směrnice, nejdříve jedna z roku 1916,
pak druhá z roku 1938, které připustili, ba dokonce nařídili, aby s výjimkou normativů byla provedena velmi razantní skartace prakticky všeho. A tím nám zmizela, tohle platilo pro finanční stráž, ale velmi podobné předpisy byly pro celou finanční správu. Před tím rokem 1916 se finanční správa dohadovala, jako kde mají být některé typy písemnosti uloženy, aby následně došli k tomu, že nejjednodušší je vyskartovat úplně všude. Takže tím je jsou omezeny výzkumné možnosti, protože byť personální spisy byly uchovávány relativně dlouho, právě s ohledem na nárok na penzi, tak přesto hlavně pro ty nejstarší generace, řekněme z té první půlky 19. století, vlastně zmizela spousta výzkumných možností, pokud se na to budeme dívat i z pohledu těch elit. Připouštím, že mám několik podpisů, které znám z archiválií, které mi znějí trošku jako dětská říkanka, trošku jako zaklínadlo. A nejsem schopná k ním sehnat konkrétní muže. No, protože prostě oni nikde jinde neprocházejí na veřejnosti, oni se vyskytovali jenom v tom služebním prostoru. Takže znám spoustu dokumentů, které oni podepsali, co nařídili. Ale kdo to byl? Znám jejich jméno. Zatímco někde třeba v tom sboru finanční stráže sloužili třeba Talackové z Ještětic a příslušníci některých rodů tohoto typu. A tam se ku podivu dá jako dohledat víc a najednou šéf departmánu zemského finančního ředitelství je naprosto nezjistitelná osoba. Ještě je možný jeden pohled na to, kdo byl elitou, protože tím, že ta finanční správa byla v podstatě všude, plošně po celém území, tak najednou můžeme dojít k tomu, že z pohledu určitého regionu, tam jsou lidi, kteří byli elitou v tom daném regionu. Ve služebním žebříčku, řekněme, byli někde na nějakém středu, ale z pohledu toho regionu byli elitou. Klasický příklad, ředitelé státních tabákových továren. Ty byly hlavně v Čechách a na Moravě, myslím ty továrny. Jinak byly v každé zemi po jedné, akorát Čechy a Morava jich měly v řádu desítek. Takže najednou takový muž, který se vyskytne v tom regionu, tak on je elitou. On se dostane volbou do samosprávy, protože pro ten region, co si znamená, on má slovo, ale je to klasický úředník, čili v okamžiku, kdy generální ředitelství státní tabákové režie, což je součást finanční správy, rozhodne a pošle ho na druhý konec monarchie, tak on se prostě přestěhuje. No. A tím pádem se ta regionální elita vlastně zmizí z toho regionu. No a pak je tady ještě jeden pohled na ty společenské elity. Je třeba připustit, že mezi úřednictvem finanční správy je možné nalézt muže, kteří si tuto službu zvolili ne proto, aby v ní vynikli a stali se, řekněme, elitami oboru, ale aby jim poskytovala sice nikterak skvělé, ale bezpečné a stabilní zajištění, umožňující věnovat se čemu si úplně jinému. Služba splňující takové požadavky sice byla k mání spíš u všeobecné státní správy, ale příhodné místo se občas našlo i u finanční správy. Příklad. Nepochybně ředitel CK komorního archivu Franz Grillparzl postupoval zvolna úřednickým žebříčkem, aby se zastavil právě na špici archivu. V dané době uznávaný básník, dramatik, literát, ozdoba vídeňských salonů byl prostě ředitelem CK komorního archivu. Já nechtěl, bylo to pro něj příjemné a pohodlné. Závěrem. Když jsem přemýšlela, jak uzavřít to
povídání o elitách úřednictva finanční správy, tak mi se do hlavy dostal zcela neodbytně jeden citát z Claudia Magrise, který když charakterizoval habsburské úřednictvo v Terstu, tak tam vyslovil takovou myšlenku, která si myslím, že není obecná, ale na tu finanční správu nemohu se zbavit toho, že k tomu má blízko. Cituji, při zániku habsburské nadvlády kolonie úředníků, rozumíme tedy habsburských, opustila město, aniž by tam zanechala stopu, která by odpovídala dlouhotrvající habsburské přítomnosti v Terstu. Konec citátu. Úředníci finanční správy se vytratili z kolektivní paměti, včetně těch, které je možné pokládat za elity sboru, snad proto, že většina z nich sloužila výhradně státu a čas od času musela stát i proti jeho obyvatelům. Za druhé, úředníci finanční stráže se vytratili z kolektivní paměti snad proto, že značná část správních struktur finanční správy habsburské monarchie i ve svém kontinuálním pokračování v průběhu druhé poloviny 20. století zanikla bez náhrady. Děkuji za pozornost. Tak jenom spíš to berte jako příspěvek diskuzní, protože budete počítat se mnou a to, co jsem ohlásil, že to je teda samospráva a politika nebo úřednictvo samospráva, tak jsem zjistil, že tak to nejde udělat, že to udělám opačně, nejdřív jako politika a pak se podívám dolů do té samosprávy, kolik těch úředníků nám do té politiky proniklo. Je to, já jsem vzpomněl na tvůj referát při těch burgmistrech, ale ty jsi to dělal pro celou monarchii, tohle bude jenom pro Čechy. Čili to je taková ta, a já víc je to teda německy, já vám to budu říkat česky. Je to jenom taková statistika, tady se podíváme jenom, aby jsme věděli, když budeme mluvit počty úředníků a podobně, kolik bylo obyvatel v roku 1908. A to asi více méně víme. Tady to je ta známá mapa nacionálního složení českých zemí, kterou je ale pro mě důležité doplnit tímto. To je mapa pro jinou příležitost, to bylo pro jednu správní reformu, která se nekonala, a nicméně mi to jde o to, že tady vidíte počet hejtmanství a počet soudních okresů, které byly zároveň samosprávnými okresy. Tak a protože to budu brát opačně, tak nechám stranou hejtmanství. Těch bylo přes 100. Jo, 103 myslím. 100. No, 101, 103. 103. Ale protože jsem si vybral samosprávu, tak jsem musel zjistit, kolik bylo těch samosprávných okresů, jo? Což je to Gerichtsbezirke, je to samé. Takže jenom vězte, že v Čechách jich bylo 225, z toho, jak vidíte, 123 českých, vyloženě českých, ale to kritérium, kde je to české a kde je to německé nebo smíšené, mi tady dělá 90% obyvatelstva v okrese, jo? Takže je to dost vysoko. Kdybychom vzali jenom to, kdo se zmocní samosprávy, tak je to jiné číslo, jo? Protože tam těch majorizací německých bylo více než těch českých. No. A 21 okresů bylo vyloženě smíšené. Počet daleko jemnější měřítko pro mě je počet všech obcí k tomu roku 1908, kterých vidíte, že bylo 7743. Z toho českých přes 5000, německých 2378 a možná nejzajímavější je to poslední číslo, že od takzvané smíšené obce jich bylo jenom 325. Jo, ale to říkám kvůli tomu, že český dějepis se točí na těch 320 obcích, kde probíhal boj o radnice, o dítě, o školu a tak dále. Jo. Čili jenom metodologicky bereme nebo zvýrazňujeme tam, kde byl konflikt. Tam, kde byl klid, o tom dějepis mlčí. Jo. Tak jenom tento přístup. A proč je tady mám? No protože 225 okresů
Ono to už vznikne za revoluce, ale nicméně fungovat to začne od roku 65, 1865, přesně teda vězte, že teda v té okresní zastupitelstva byla jenom v Čechách, na Moravě nebyla a byla na tříletou periodu. Jenom tříletou se to pořád měl. Ale že vám touto reformou nebo zavedením samosprávy vznikne minimálně 225 okresních tajemníků. To jsou placená úřednická místa. Jsou placená víceméně slušně, ale záleží na tom, jak ten okres na tom je finančně nebo jakou má daňovou výtěžnost. Jo? A ty okresy se živí tím přídavky k dani přímé, oni si přidá tu svoji okresní a podobný, což mohlo být ze začátku 10-20%, ale my víme na konci, že to je třeba 100%. Jo? Tím prodražuje živobytí v daném okrese, ale vidíte, že tu je 225 míst, která jsou připravena pro novou úřednickou elitu. Těch obcích už, jako samozřejmě, to jsou i venkovské obce, čili pro mě je pořád otázka, protože jsem se Tomáši ptal, jestli byl starosta Budějovic nebo burmistr Budějovic placen, tak já tady předpokládám, že tady je několik stovek míst burmistrů, kteří jsou také placeni a týká se to větších měst většinou. Podle mě na venkově, a já si tím nejsem jistý, teda to místo nějak placeno nebylo. Jo? Kdo byl starosta v obci. Tak. Takže tady nám přibyly nějaké místa, tady je tohleto. No. Jak jsem řekl, že půjdu opačně teď. Podívám se na poslance Českého sněmu. My víme, že jich bylo 241 od roku 82, respektive voleb 83, 243, protože nám přibyl rektor Německé univerzity. Musím z toho vynechat virilisty. Jo. Těch bylo teda 6, popřípadě 7 od roku 83. Tady máte počty, kolik se volilo poslanců do jednotlivých kurií Českého sněmu. S tím, jak jsem se tě už ptal ráno, ty obchodní a živnostenské komory byly součástí při zemských volbách voleb do kurie městských obcí. Čili k těm 79, si klidně připočtíte 15, vznikne vám 87. Teď. Opravdu je to metoda kolektivního biogramu. To znamená, že nejlépe je mít zjištěno všechny poslance, kteří tam patří, kdo to byl. To je nad moje síly, ale my máme k dispozici slovník samostatných jaksi úředníků v samosprávě, byť asi budeme k tomu mít velké výhrady. To byla Špiritová, kdo to dává dobré. Prosím, Lišková, protože se mi zdá, že ne, že by jich tam bylo moc, ale naopak, že jich je tam málo. Že tam chybí opravdu, a můžeme si tipnout desítky, možná stovky osob, které by bylo dobře někdy, Martine, dodělat. Jo. Jo, teď jste udělali soudní úředníky, jo, máte je zachycené. Ale já počítám, protože jsem to vzal jsem Liškovou jako základ. A udělal jsem jednoduché počty, že máme za celé období 1861 až 1913, kdy fungoval Český sněm, 11 voleb, to jsou ty legislatorní periody. Jenže my víme, že volby se konaly například v roce 67 dvakrát, že mezi 67 72 čtyřikrát, že volební období 1908-1913 nebylo dokončeno, ale že Český sněm vlastně de facto zasedal jeden měsíc v roce 1908. Jo? Čili jenom to mířím k tomu, že z těch 11 volebních period jsem vybral jenom 6, které byly úplné a všechno fungovalo tak, jak mělo fungovat podle volebních řádů. Jo. Ty vám klidně vyjmenuju, ty se dají najít, ale jsou to v podstatě, to začíná až 70. lety, což je pro mě dobře, protože přicházejí do toho ty poslanci z živnostenských komor,
Ale jenom dejme tomu těch 6 volebních period, to znamená zemské volby 1872, zemské volby 78, 83, 89, 85, 1901. Těma. Víte, ze statistického hlediska je to jedno, jestli jich mám 11, ale já budu mít vzorek 6 period. A tam jsem si našel, kolik bylo poslanců, takže když to 6 krát 242 vám vyjde nějaké číslo, které zní jinak, než tady máte napsáno, to bylo přes 2000, ale do toho musíte vzít v potaz 2667. To je ideálně, kdyby se neopakovali poslanci. Jo, chápe. A to číslo 1464 mi vzniklo tím, že jsem vlastně nezapočítával dvakrát ty, co tam seděli, třeba jednu, dvě nebo tři periody. Jo. Je to, už je to pracný, trvá to několik měsíců, čárkujete, můžete se splést, ale víceméně to číslo teda sedí, že se tam vystřídalo v těch 6 periodách 1464 poslanců. Z těch jsem odečel vyhry listy. Jo. Takže mi vzniklo číslo 1396. A pak to nejdůležitější, jsem se podíval pomocí toho slovníku, z této množiny poslanců, kolik přišlo ze samospráv, z těch úřednických míst, z těch burtmistrovských míst, končelských, zastupitelských, já vám to vyjmenuju, představení venkovských obcích, starostové, burtmistři, okresní starostové, a především okresní a obecní sekretáři. A došel jsem k číslu, že jich bylo 573. To znamená, de facto mi to říká, že většina z nich byli ti placení, ty úředníci, protože těch venkovských, jak uvidíte, tam je minimálně, že je to záležitost městského prostředí. Teď máte těch 573 poslanců, kteří přišli ze samosprávy. Tady to máte přehled, jak to vypadá nacionálně. 310 jsem jich napočítal, že bylo Čechů, 206 Němců, 20 jel kam šlechtice, jo, protože v tom počátečním období české samosprávy, země okresní samosprávy, jsou v čele aristokraté. Jo. Takovej Schwarzenberg je starostou 5 okresů třeba najednou. Jo. A postupně to ubývá, jak se ta společnost bohatne, emancipuje a podobně. A pak to mám jednoho přeběhlíka, který už si nepamatuju, jestli je to Lažanský nebo kdokoliv, jo, který nepatřil mi nikam. Pak je tu další tabule. Když vemu těch 537, to je ta číslo první, kdo to vlastně byl, kteří přišli do poslanecké sněmovny z té obecní samosprávy, ale pro nás víceméně z úřednických samosprávných míst. Což je možná vůbec to nejzajímavější číslo, že jenom 16 jich bylo z venkovských obcí. Jo. Ale co je důležitý, že jich je 201 purkmistrů, nebo teď už to můžeme říkat jako měšťanosta dobově, měšťanosta. Jo. Že jich je tam 143, kteří jsou v okresních zastupitelstvech, 133 měští radové, 115 z okresních zastupitelstv, 3 jenom zase venkovští zastupitelé, bychom řekli, 5 městských sekretářů a 11 okresních sekretářů. Ale zároveň jsem musel brát, vám tam dát to číslo, že někdo byl současně obojí nebo obojí trojí. No. Čili byl poslancem, ale pak byl, zároveň byl purkmistrem, ale i ten purkmistr mohl být zároveň okresním starostou velmi často. A to je to číslo 43. To jsou absolutní čísla. A když jsem to přepočítával na relativní čísla, tak mi vyšlo zajímavé číslo, kolik vlastně procent poslanců českých pocházelo ze samosprávy. Vyšlo mi to 37%. No. A když jsem odečet
poslance obchodních a živnostenských komor, protože u nich jsem nikdy nenašel, že by podnikatel, no taky jsem našel, ale velcí podnikatelé, tyhle hráči, šli do samospráv. Jo? I když třeba Líbek v Liberci asi ten, ale proto to moje, ještě pro další číslo, podstatě, abych to posilnil, tu samosprávu, když jsem odečel všechny ty poslance za živnostenské komory, za všechny těch 6 legislativních období, tak to číslo zase vycházelo 43%, jo? Že 43% samosprávných úředníků nebo ze samospráv se stávali poslanci. No. Jaké jsou závěry? No tak můžou být, můžeme to samotné číslo, ale s ohledem na samotnou samosprávu, takže si myslím, že to bylo, jak tam píšu, Vorstufe. Bylo to, tak jako to je dneska de facto, předpoklad pro, byl to výtah do vyšší politiky, tedy na poslanecká místa v zemském sněmu. Jo. Další věc by bylo počítat, kolik to bylo v Říšské radě, ale to by se taky dalo udělat, kolik těch přišlo. Dalším tím je, že ten Češi-Němci, co se týká obyvatelstva, byl přibližně 2:1 ten poměr, ale co se týká těch poslanců přicházejících ze samospráv, se mění na 3:2. Jo. Jo. Že teda jako víc těch Němců tam je. Jo. To číslo ti říká 3:2, to jsou ti Němci ty dva, že to je víc. Všichni ty, co tam přišli, byli nacionálně už politicky rozštěpeni. Že tam vlastně nikdo, kdo tam nějaký, nenašel jsem žádného vlastně poslance smířlivého, nebo který by říkal, já jsem Rakušan. Všichni buď byli tam Češi nebo Němci. Jo. Protože samosprávy se od samého počátku rozštěpily. Na českou, německou. I díky tomu, že ty okresy byly jemnější než hejtmanství a podobně, a že tam tu izoglosu šlo namalovat daleko lépe, nebo říci o tom, že ten okres byl český nebo německý. A ten sociální původ je stejný, protože když se na to podívám, odkud ti poslanci přicházeli, tak to byli většinou profesoři z úřednických rodin, z venkova to byli sládci, mlynáři, pachtýři, jo, málo kdy velkostatkáři, čili něco, co bychom asi řekli, že to byla rodiči ze střední třída, čili tato střední třída obsazovala vlastně tyto nové úřednicko-samosprávné posty, protože to byla pro ně životní příležitost. Děkuji za pozornost a tady ten obrázek, co jsem si vyfotil, protože na tom krucifixu dole není nic o Kristovi, jo, ale je tam napsáno česky Bože chraň naši obec. Jo. God erhalte unsere Gemeinde. Jo, že už na tom vlastně, na krucifixu, jo, už není, je naprosto občanská, liberálně občanská deviza. Jo. To mě na tom vím, která to je obec u Zbiroha v Křivokládských lesích, silnice tam končí, ale pořád tam jsou. Děkuji za pozornost. Dámy a pánové, tématem mého příspěvku jsou úřední zaměstnanci v Tereziánském ústavu Šlechtičen v Praze, který představoval zvláštní typ instituce, když se nacházela, řekněme, na pomezí státní a soukromé sféry. Tereziánský ústav byl tedy založen roku 1755 Marií Terezií jako nadace, jejímž účelem bylo stavovsky odpovídající zaopatření svobodných nemajetných aristokratek. Disponoval celkem 30 nadačními místy, která propůjčoval panovník později na návrh českého místodržitele a ministra vnitra. V této podobě ústav fungoval do 1. května roku 1919, kdy byl z rozhodnutí československých úřadů rozpuštěn. Definitivně byla nadace zrušena však až v roce 1952 v rámci plošného rušení nadací a nadačních fondů v Československu. Renty posledním žijícím kapitulárkám byly pak vypláceny až do provedení měnové reformy v roce 1953. Materiální zajištění nadace plynulo v zásadě z pozemkového majetku,
Ústav hospodařil na nadačním panství Ledeč nad Sázavou, dále deskových stacích Karlštejn a Milín. Zde se ovšem jednalo pouze o dispoziční právo. Později přibylo ještě panství Cerhenice. Zde ústav hospodařil zprvu ve vlastní režii v 70. letech 18. století, pak došlo k provedení rábizace. Na sklonku 19. století už byly hlavním zdrojem nadačních příjmů cenné papíry, zejména státní obligace. Vrchním správcem ústavu šlechtičen byl vládnoucí panovník, který jmenoval přední představitelku abatyši, pocházející z císařské rodiny. Jednalo se ovšem spíše o čestnou funkci. Skutečné vedení nadace mělo v rukou takzvané představenstvo ústavu šlechtičen. Jeho členkou byla jednak kapitulárkami volená děkanka a její tři zástupkyně a také dva nadační komisaři. Post prvního nadačního komisaře byl spojen s úřadem nejvyššího purkrabího, respektive českého místodržitele. Funkce druhého komisaře, který pečoval o ekonomické záležitosti, ta nebyla pevně spojena s držbou žádného konkrétního úřadu. Zaměstnanci nadace se členili do tří skupin. Jednalo se o osobní ženské služebnictvo, komorné a kuchařky. Ty byly ovšem placeny z prostředků nikoli ústavu, ale samotných kapitulárek. Vedení nadace ovšem dohlíželo na jejich výběr a mohlo je také kdykoliv propustit. Druhou skupinu tvořil domácí personál, zajišťující každodenní chod nadační budovy, tedy Ružumberského paláce. Jeho struktura byla značně proměnlivá. V roce vzniku ústavu 1755 čítal pouze 7 zaměstnanců. Na sklonku 40. let 19. století se pak jednalo již o více než 20 osob. Pro některé z nich, například nadačního lékaře, se ale jednalo jen o jeden z mnoha zdrojů příjmu. Úřednické posty existovaly celkem 3, a to byl tedy správce, později zvaný jako inspektor nadačních statků, účetní revident a sekretář. Tyto dvě pozice byly později sloučeny v jednu. V 90. letech 19. století pak přibyl ještě asistent inspektora nadačních statků. Poslední skupinu pak tvořil personál na nadačních velkostatcích, jehož struktura i počty byly taktéž velice proměnlivé. Například k roku 1875 čítal 56 osob, převážně lesnických zaměstnanců. Ze 40 osob sloužících na ledečském velkostatku mělo status úředníka 10 osob, na Karlštejně, jehož provoz zajišťovalo 13 zaměstnanců, to byly 4 osoby. V Cerhenicích tam pracovali pouze 3 zaměstnanci, z nichž status úředníka měl pouze nejvýše postavený úřední správce. Tak to bohužel... Výběr všech zaměstnanců, včetně úředníků, se tedy nacházel v kompetenci děkanky a prvního nadačního komisaře a probíhal zpravidla na základě konkurzního řízení. Nejvýše v hierarchii zaměstnanců se nacházel inspektor nadačních statků, který byl jakýmsi provozním ředitelem ústavu šlechtičen a také nadřízeným ostatních zaměstnanců, skládal tedy služební přísahu a jeho kompetence byly vymezeny služebními instrukcemi. Byl mimo jiné odpovědný za řádné hospodaření na nadačních velkostatcích, psal výroční zprávy a rozpočty, zajišťoval správu všech nadačních fondů a kompletní správu nadační budovy, včetně archivu. Tato pozice ovšem nebyla obsazována zpravidla prostřednictvím konkurzu, ale vlastně dosazením účetního revidenta, který byl přímým podřízeným inspektora. Druhou výjimku v tomto ohledu představoval nadační lékař, který stál ovšem mimo zaměstnaneckou strukturu a byl volen samotnými kapitulárkami. Nyní krátce k otázce odměňování úředních zaměstnanců.
Až do druhé poloviny 19. století se mzdy personálu odvíjely v zásadě od aktuálního stavu nadačního fondu a odrážely tedy aktuální ekonomickou situaci ústavu šlechtičen. Zásadní změnu v odměňování přinesl teprve rok 1875, kdy císař František Josef I. na přání vedení ústavu šlechtičen rozhodl o zavedení regulace stavu a mezd zaměstnanců podle dobře známé úřednické Magny Charty z dubna roku 1873. Tento přehled, respektive ten první sloupec, ilustruje aplikaci předpisů na domácí zaměstnance ústavu šlechtičen, platil však též pro personál na nadačních velkostatcí. Všichni úřední zaměstnanci nadace byli nově přiřazeni do hodnostních tříd platných pro státní úředníky, ač sami de jure mezi státní zaměstnance nikdy nepatřili. Tyto třídy jim pak přiznávaly určitý plat, jehož konkrétní výše se odvíjela podle počtu odsloužených let. Zaměstnancům náležel též takzvaný aktivitní příplatek, který měl vyrovnat reálné příjmy s ohledem na místně rozdílné náklady v různých koutech monarchie. Systemizovány byly také posty neúředních zaměstnanců, avšak bez zařazení do hodnostních tříd. Po přijetí úpravy úřednické Magny Charty v roce 1898 pak došlo k podobné reorganizaci také v rámci ústavu šlechtičen. V roce 1900 byl zaveden zcela nový systém, který byl vypracován přímo pro ústav šlechtičen a měl jaksi lépe odpovídat jeho struktuře a potřebám. Úředníci byli nově rozděleni do 7 tříd a také jejich platy byly upraveny nezávisle na státním úřednictvu. S ohledem na růst cen od přelomu 19. a 20. století byl pak tento systém upraven ještě jednou v roce 1909. Poslední část příspěvku bych ráda věnovala otázce zaopatření bývalých zaměstnanců. Povinnost zajistit vysloužilé zaměstnance vycházela jednak ze zvyklosti šlechty postarat se o vysloužilý personál, jednak tedy z obecné tendence zajistit státní úředníky, která se prosazovala od poslední třetiny 18. století v návaznosti na profesionalizaci státní správy. Přiznání penze v ústavu šlechtičen ovšem zprvu nebylo vázáno na žádný konkrétní předpis, ale bylo čistě individuální záležitostí. O penzionování rozhodoval první nadační komisář, většinou na žádost samotného zaměstnance, která musela být ovšem podpořena posudkem vypracovaným inspektorem nadačních statků. Často nechybělo také dobrozdání děkanky nebo její zástupkyně, případně též různá lékařská potvrzení. Na stejném principu docházelo také k přiznávání vdovských a sirotčích důchodů. Na obrázku vlevo vidíte první stranu žádosti Ferdinanda Jičínského mladšího, což byl syn inspektora nadačních statků Ferdinanda Jičínského staršího. Ten působil v ústavu šlechtičen již od počátku 30. let 19. století. Nejprve jako důchodní na panství Karlštejn. Byl mimo jiné autorem rozsáhlého pamětního spisu o dějinách ústavu šlechtičen a v roce 1865 byl za zásluhy vyznamenán rytířským křížem řádu Františka Josefa. Zemřel již o 3 roky později, to bylo jeho nejmladšímu synovi 21 let a studoval na Pražské polytechnice. Ústav šlechtičen se proto rozhodl přiznat mu příspěvek ve výši 100 zlatých ročně, který mu následně vyplácel po další 3 roky až do okamžiku ukončení studia. Poté byl Ferdinand Jičínský díky dobrým studijním výsledkům vybrán jako praktikant do nově zřízeného cukrovaru Františka Horského v Kolíně. Načež se ústav šlechtičen rozhodl prodloužit mu vyplácenou podporu o dobu trvání této praxe. Navíc tedy převzal ještě náklady spojené s jeho ošacením a přistěhováním. Po skončení této praxe se Ferdinand Jičínský odebral do Německa, kde získal místo chemika v cukrovaru v Bredově u Štětína a pak se tedy po několika letech vrací zpět do Prahy, kde přijímá místo asistenta na
Pražské polytechnice, zde následně působí až do své předčasné smrti v roce 1877. Patrně tedy v důsledku komplikací po prodělaných neštovicích. Přijetí závazného penzijního řádu dochází teprve v roce 1875, kdy byla zavedena povinnost zaměstnanců odvádět určitou část výdělku do takzvaného rezervního fondu Ústavu šlechtičen, z něhož byly následně vypláceny starobní, vdovské i sirotčí důchody. Nárok na penzi nově vznikal na základě lékařem potvrzené pracovní neschopnosti po dosažení 40 let služby anebo 70 let věku. Roku 1900 pak byl penzijní normál novelizován. Podle nové úpravy vznikal již po 10 letech nepřetržité služby nárok na 40% penze a za každý další odpracovaný rok částka narůstala o 2%. Důchod v plné výši tedy získal zaměstnanec po 40 letech služby s výjimkou úrazů či nemoci, kdy stačila doba výrazně kratší, pouze 5 leta. Ti, kteří byli disciplinárně propuštěni, si ovšem nemohli nárokovat žádnou podporu. Takových případů ovšem byla rozhodně menšina. Mezi zaměstnanci Ústavu šlechtičen se naopak nacházela řada zasloužilých osobností. Vedle již zmíněného Ferdinanda Jičínského to byl například Vincenc Jiruš, který pocházel z lesnické rodiny, z Křivoklácka. Jako 26-letý získal titul doktora medicíny a již o rok později začal působit jako asistent tehdejšího nadačního lékaře doktora Čermáka, aniž by si za svou práci tedy nárokoval jakoukoliv odměnu. Současně si vydělával jako lékař v prominentních pražských rodinách, mimo jiné také v rodině nejvyššího purkrabího a prvního nadačního komisaře Karla Hraběte Chotka. Po smrti doktora Čermáka v roce 1843 byl zvolen nadačním lékařem a roku 1883 byl za své profesní zásluhy císařem Františkem Josefem I. povýšen do šlechtického stavu s predikátem Edler von Jiruš. Tato nobilitace vycházela z iniciativy tehdejší děkanky hraběnky Kolovrat Krakovské a druhého nadačního komisaře Leopolda barona Heneta. Ti se zasadili o Jirušovo vyznamenání právě ku příležitosti 40-letého služebního jubilea. Vyzdvihovali přitom nejen Jirušovu odbornost a úspěšné preventivní působení, přikládali mu například zásluhu na tom, že nadaci nepostihla v průběhu jeho působení žádná epidemie a většina kapitulárek zemřela na sešlost věkem, ale oceňovali také vynikající osobní vlastnosti, především horlivost a obětavost. Ústav šlechtičin údajně navštěvoval každý den po celý rok, aniž si za 40 let služby vzal dovolen. Zmíněné případy Vincence Jiruše i Ferdinanda Jičínského tak mohou dokládat skutečnost, že pro ty zaměstnance, kteří sloužili v souladu či dokonce nad rámec stanovených služebních povinností, byl Ústav šlechtičen stabilním a štědrým zaměstnavatelem, který neváhal poskytnout podporu i dalece nad rámec platných předpisů. A to nejen bývalým zaměstnancům, ale také jejich rodinám. Děkuji. Děkuji za slovo, dámy a pánové. Já to posunu zase o let dál, 150 na začátek 20. století. Vlastně budu mluvit o bývalých příslušnících rakousko-uherské zahraniční služby v diplomacii československé a dáme takové srovnání k Rakousku, protože že to by mohlo být přínosné. Všichni asi tušíte, že tam byl docela velký rozdíl mezi tou rakouskou a československou zahraniční službou. Přirozeně ty rozdíly vyplývaly už z toho faktu, že ta československá zahraniční služba vznikla na Zelené louce, tak říkají, v roce 1918, zatímco ta rakouská navazovala na jaksi to staré rakousko-uherské ministerstvo domu a zahraničních věcí,
které tedy vlastně bylo, řekněme, zdrojem potom i pro ty různě se jmenovavší ministerstva, která měla tedy nastavené docela složitá věc, se to už nepřejmenovává a tak dále, to nebudu rozebírat, potom na zahraniční politiku v Rakouské republice meziválečné. Obecně platí i pro diplomacii rakousko-uherskou ještě i to, co tady vlastně zmiňovali jste v těch referátech kolega Klečacky a těch dalších se to objevovalo. A to byly ty finanční starosti vlastně jaksi těch úředníků, dokonce i těch vysoce postavených. Netýkalo se to zdaleka jenom těch nižších tíček. A ono to bylo tak prostě diplomat se předpokládalo, že bude financovat část těch svých aktivit z vlastní kapsy, takže i vlastně, kdo se chtěl stát diplomatem, to byla ta nejvyšší kategorie vlastně, tak musel mít zajištěn svůj vlastní příjem, jo, ve výši 12 000 korun, což znamenalo, oni většinou to skládali ve formě nějakého bankovního depozita, nebo jiným způsobem to prokazovali nějakým nemovitým majetkem a tak dále. To znamenalo víc než 100 000 korun vkladu v bance při 4% úroku, mluvili jsme tu o jistotách, skutečně do roku 14 vklady nesou 4%, tak to znamenalo jako výrazně přes 100 000 korun. Čili vlastně ta diplomacie byla otevřená jenom skutečně těma jednýma. Z toho vyplývalo, že ji najdete přirozeně především šlechtu, ať už aristokracii nebo novou šlechtu, příslušníky těch rodin průmyslnických finančních a tak dále. Najdete tam jenom málo těch takzvaných self-made menů, lidí, kteří prostě prošli od píky a dostali se jaksi nahoru až tedy na ty nejvyšší posty. S čím to souviselo také, proč jich bylo tak málo, jednak z těch finančních důvodů, a potom taky bylo poměrně složité pro někoho, kdo tady ty finance neměl, jako přejít do diplomacie, to je pochopitelně. To byla vlastně jediná cesta ze starého Rakouska, jak tedy vlastně to obejít, ten předpis. A to znamená, že jste přešli přes konzulární službu. Ovšem zase byl jenom jediný vlastně úřad konzulární, přes který to šlo, to byl Dragomana v Konstantinopoli, přes který tedy ten jak si konzul mohl teoreticky vlastně být transferován do té diplomatické služby. Je takový případ pár, ale myslím, že nechci se tím do detailu zabývat, co úplně nesouvisí s tím tématem. Skutečně ty výjimky, pokud je máme, tak to jsou výjimky tohoto typu, že tedy začal jako konzulovat. Když jsem tu mluvil o těch rozdílech mezi Rakouskem a Československem, tak je zajímavé, že skutečně do té rakouské zahraniční služby přešla řada jaksi diplomatů a konzulů, kteří vlastně zahajovali tu svoji kariéru za Rakouska a Uherska. Většinou to byly mladší úředníci, nebyly to ty špičky, vyslanci, velvyslanci už vůbec ne, ale spíše ti, kteří byli někde na začátku té své kariéry. A ti pak byli jaksi poměrně vysokých počtech, většinou byly tady přebírání do té rakouské potom státní služby. Přirozeně nejenom oni, i z některých jiných úřadů byli jaksi předisponováni třeba osoby do té zahraniční služby, třeba ministerstva vnitra, v tom případě baron Aigo, který byl dvouletým vyslancem v Paříži, tak ten byl vlastně sečníšek na ministerstvo vnitra, potom byl vlastně veden do té, vznikající té už rakouské ministerstvo zahraničí. Je mezi těmi rakouskými diplomaty řada šlechticů, většinou novošlechticů a aristokratů, když ne v nějaké vysoké míře. Příkladem může být třeba baron Frankenstein, který byl, Georg Frankenstein, který byl v letech 1920 až 1938, vlastně skoro po celé to meziválečné období rakouským vyslancem v Londýně a skutečně byl s osobou jaksi s mimořádně dobrými vazbami na britské elity a speciálně na britskou královskou rodinu. No. Trošku ta, samozřejmě tou délkou, ne tím původem, ale tou délkou toho působení, co malinko připomíná osmanskou Paříži,
Vyšel, když tam ty důvody jsou jiné, to je ta rivalita s Danušem a tak dále. Tady o jaksi Frankensteina, on byl úředníkem, který prošel s těmi nižšími posty té rakousko-uherské zahraniční služby a po válce potom vlastně se stal vyslancem v Londýně. Takových příkladů aristokratů bychom měli víc. Zajímavé je, a vlastně to trochu připomíná zase i tu situaci československou, že později vlastně k těm původem rakousko-uherským úředníkům přichází nová, ta mladší generace aristokratů ve 30. letech. Čiže ve 30. letech máme zadu těch osob narozených po roce 1900, které vlastně vstupují do rakouské diplomacie a hlavně zahajují kariéru už vlastně před obdobím stavovského státu nebo potom v období rakouského stavovského státu. Pokud jde o Československo, tady vlastně, když bych jsem tu hovořil o aristokratech, tak asi je poměrně známo, že aristokratů, skutečných aristokratů v té československé diplomacii mnoho nebylo. Samozřejmě příklady tu máme, je to ten nejznámější Max Obchovec, který se stal později vyslancem, nebo tu 42 byl vyslancem v Londýně. Max Obchovec ovšem vlastně tu svoji kariéru sice zahájil ve 20. letech diplomatickou, ale v podstatě se věnoval víc právě svých statků než působení v Londýně, takže teprve až po roce 1938 vlastně se dá mluvit o tom, že by to byla nějaká jako soustavnější jeho kariéra. Potom to jsou diplomaté z té mladší generace, tady vlastně to je hlavně František Schwarzenberg, asi nejznámější z nich je František Schwarzenberg, který vlastně jako 25-letý usiluje o vstup do ministerstva zahraničí, nepříliš úspěšně, ale nepříliš úspěšně, protože to nestihne. Prostě přijde okupace a vlastně on nestihne být zařazen. Od toho, jak si mezi tedy ty státní úředníky československé a vlastně do té diplomacie pak aktivně vstoupí až po válce. Podobných příkladů je víc a hodně na prstech jedné ruky. Zmíním jeden, třeba Edmund Černín, což byl syn Otto Černína, vyslance v Sofii a bratr Otokara Černína, ministra zahraničí. Edmund Černín v roce 1937 si podal žádost o vstup do československé vlastně zahraniční služby a byl úspěšný v roce 1938, byl přijat, ale zase ty události, které vlastně přišli na konci 30. let, tak té jeho kariéře v československé zahraniční službě zabráněna. Bych se vrátil k těm úředníkům, kteří skutečně zahájili tu kariéru už vlastně v období staré monarchie a přešli, tak říkajíc, do toho československého ministerstva zahraničí. To se netýkalo těch aristokratů, kterým jsem mluvil, ti vlastně nastupují až v tom meziválečném období. Tak to jsou bez výjimky všechno osoby vlastně středostavovského původu, kteří začínají jako konzulové. Nemáme tam diplomaty. Zatímco v Rakousku je skutečně hodně těch diplomatů, kteří pokračují jako diplomati, tak Československo přebírá ty konzuly. To znamená, to jsou osoby, které především z majetkových důvodů finančních se nemohly dovolit diplomatickou službu a fungovaly tedy až do zániku staré monarchie jako konzulové, protože konzul se netýkal ten požadavek na jaksi samostatný příjem a proto ta konzulární služba byla taky méně prestižní a byla vlastně již otevřena teda těm středním vzdělaným vrstvám. Těch, řekněme, úspěšných transferů, protože řada z nich byla neúspěšných, přijatí skončili po několika málo letech a vlastně odešli té československé diplomace, a těch úspěšných vlastně transferů je poměrně málo, zase je to na prsty jedné ruky, já tu uvedu příklad docela blízek i mnoha jiných pohledech zajímavý, a tím byl Robert Feitscher, což byl vlastně etnický Němec, ale původem z Bratislavy, který vlastně zahájil
tu svoji kariéru, jak jsem říkal, jako konzulární úředník. V roce 1906 vlastně se stal konzulárním ataše, což byl ten první krok a tak dále. Prošlo různá přidělení a vlastně končil v Berlíně v roce 1918, kde to zůstal až do likvidace toho apostolského úřadu v roce 1919. A potom návratu vlastně požádal o přijetí do Československé zahraniční služby. Každý byl přijat po takovém jako váhání ministerstva zahraničí až teda v září 1920. Jaké byly důvody toho přijetí? Tady vás zklamu, bohužel ty spisy a jako tam ty materiály, které jsou k dispozici, toto neobsahují, za jenom spekulovat, že šlo se nějakou protekci o konexe, které měl, protože v jiných případech víme jako objektivně, že přímluvy poslanců ministrů prostě v těchto souvislostech hrály docela podstatnou roli. Čili, jak říkám, je to spekulace, pravděpodobně je to ta protekce nějaké vlivné osobnosti a ještě bych dodal také výborná znalost češtiny. No, takže ačkoliv byl vlastně rodák z Bratislavy, tak ovládá výborně český jazyk. Takže potom vlastně postupoval nejdříve pomalu. No v roce 21 byl československým konzulem jmenován, že vedl samostatný úřad v Brémách. Teprve až v roce 28 byl jmenován generálním konzulem a poté byl transferován do, já to trošku zkracuju, nechci vás jmenovat detaily té kariéry, a pak v roce 28 byl transferován vlastně do diplomacie a byl poslán na úřad, který nebyl zrovna žádaný, a to byl vlastně jaksi úřad šéfa mise v Šanghaji s titulem tedy mimořádného vyslance a zplněmocněného ministra. Posléze vlastně byl přeložen z té Šanghaje do Ankary a vlastně končil tu svou kariéru v Československé zahraniční službě jako vyslanec v Ankaře, čili dosáhl vlastně toho nejvyššího stupně, se dá říct. A vlastně je to jediný případ mezi těmi původem vlastně rakousko-uherskými, tady byl konzulární úředníky, kteří skutečně se vypracovali až na to nejvyšší stupeň tedy z československé diplomacie. Jeho osud pak je zajímavý, já to zkrátím, povál se do Osonot, ačkoliv měl jako Němec, ačkoliv měl velmi dobrá jaksi hodnocení z ministerstva zahraničí a ministerstva jaksi potvrzovalo tedy jeho zachovalost, tak nemohl prokázat odbojovou činnost, aktivní a skutečně byl odsunut do Rakouska. Prosím? On se vrátil v roce 39 do Československa, do Prahy a vlastně válku prožil v Praze. Jo? Ale nebyl aktivní, odmítl nástup do německého, on to bylo nabídnuto, kdy nastoupil do na německé ministerstvo zahraničních věcí, rusko-německé, což odmítl a vlastně, že jako důchodce nějak jaksi žádnou aktivitu nevybíjel, naopak, jak se naznačoval po válce, měl řadu kladných hodnocení z okru právě ministerstva zahraničí, přesto byl odsunut, byl transportován do Rakouska a tam tedy. A jak říkám, nemohl prokázat. Je to tak, no. No, ani v tomto případě vlastně teda se nestalo, žádná výjimka nebyla tedy mu udělena. Další dva případy, já nevím, kolik mám času, abych nepřetahoval ještě. Tři minuty, tak možná jeden tady, nebo já zmíním oba, ten druhý je známější. To je Vladimír Reginský, což byl taky československý vyslanec, jo, asi znáte. Já se budu věnovat jiné osobě, a to byl Václav Lejhanec, což byl taky jeden z těch úspěšných vlastně konzulů, který se uplatnil potom v československé diplomacii.
Co bylo obvyklé vlastně u těch osob, a mě u Čechů, protože samozřejmě byli jaksi úředníci českých zemí, rakousko-uherské konzulární služby pro zemí, řada z nich sloužila na Balkáně, jo. Prostě oni bývali často prostě posíláni z důvodu asi pochopitelných na Balkán, že i Lejhanec vlastně tu svoji kariéru vlastně prožil jaksi na různých konzulátech na Balkáně před válkou a vlastně i za války, protože končil jako konzul ve Skadaru, jo, kde teda se dožil teda konce války. Ty jeho služby byly jako oceněny, že by jsem uměrně asi jeho postavení, protože to tím se naznačil, že se získal nějaká vyznamenání, no, již potom tak jako pyšně referoval v žádosti o přijetí na Československé ministerstvo zahraničí za železné kolony třetí třídy. Byl komutorem řádu Františka Josefa a Beneš právě na okraji toho jeho dopisu poznamenal, to je vlastně ručně jako Benešova poznámka, cituji, naprosto vedlejší spíše přetěžující okolnost. No. Ale přesto byl tedy přijat na ministerstvo, protože měl řadu polehčujících okolností. Oni teď přetěžující to byly polehčující okolnosti. A ty polehčující okolnosti byla doporučení od ministerského předsedy Karla Kramáře a poslanci Jindřicha Maštálka a Františka Udržela. To jsou důvody, proč tady... Tak je to vždycky, samozřejmě ten Kramář je vždycky zabrný, ale ta protekce ho tedy do té diplomacie nakonec dostala a byl přijat tedy v roce 1919, už v únoru 1919, prošel zase spíš úřady mimo Evropu, co Buenos Aires strávil poměrně dlouhou dobu na konzulátu jako generální konzul Buenos Aires a v roce 1928 pak byl povolán zpět do Prahy, kde byl jmenován ministerským radou a šéfem administrativní sekce ministerstva zahraničí a té pozici vlastně se trval až teda do konce republiky, kdy vlastně tedy byl penzionován ta něco z nich v létě 1938, poslán byl tedy do důchodu v té pozici nebo ve funkci šéfa odborového přednosti, čili relativně zase vysoké funkce na ministerstvu zahraničí. Čili Lejhanec je jeden z těch, že bych úspěšný původem vlastně rakousko-uherských konzulů, který asi není tak znám, protože vlastně fungoval spíš tam ve centrále v roce 28, ale jak se mezi těmi několika vlastně přijatými úředníky patří k těm neúspěšnějším. Ty neúspěšně už jmenovat nebudu, protože čas je nepřítelný. Takže vám děkuji za pozornost.